Dámy a pánové, jeden z těch největších momentů letní LCS sezóny nám právě teď dorazil i k nám do svitavského studia. Budeme svědky souboje těch nejlepších týmů v Evropě a těch nejlepších týmů v Americe. A to úplně těch nejlepších, neboť EU a NA LCS Finals je tady. No a čekají nás dvě peprné BO5 série. Mé jméno Petr Ksnapirák, se mnou samozřejmě Michal Bronko Šembera a budeme vás společně provázet touto pořádnou řežbou. No, jak už si říkal, dnes máme ten finálový den. Včera jsme měli takovou ochutnávku. V Evropě neskutečně vyrovnaná série v zápase o třetí místo mezi Fnatic a H2K, kde nakonec Fnatic byli o krůček úspěšnější. A uvidíme, jak to bude vypadat tady ve finále, protože G2 jsou trojnásobný obhájce titulu. A proti Misfits, to je nováček, co se finálových účastí týče, víceméně i překvapení tady té sezóny v playoff. No, a je to takový souboj Davida a Goliáše, bych se to nebál nazvat. Prostě G2 podle mě budou jasným favoritem, ale dokud neuvidíme, jak Misfits zahrají proti G2, tak těžko úplně kalkulovat, protože Misfits překapili jakoby v playoff už dva soupeře a oni klidně můžou pokračovat v tom výkonu a můžou překapit i G2 eSports a možná se tady klidně může stát neskutečné překapení, že Misfits takovou tu spanilou jízdu playoff dotáhnou do konce a stanou se opravdu šampionem letní sezóny. No, bylo by to krásné to, že oba dva týmy patří k tomu nejlepšímu. Nám konec konců dokazuje i to, že oba dva týmy pojedou reprezentovat Evropu na světový šampionát a to už je jisté. Kdo bude třetí, to se dozvíme příští týden v takzvané regionální kvalifikaci nebo, jak se v komunitě říká, gauntletu. No, nechme ale světový šampionát ještě na nějaký ten měsíc odpočívat, neboť to je přesně ta délka doby, kterou týmy budou mít na svůj trénink. Vy slyšíte, že v Paříži to začíná žít a není se čemu divit, neboť G2 eSports a Misfits Gaming se pouští do svého prvního duelu, první zápas BO5 série. G2 eSports na modré straně, Misfits na straně červené a pojďme na to. Rakan, stejně tak jako Tristana Ban od modré strany Misfits, volí Gale a volí Kalistu. A už vidíme, že G2 si zvolili tedy modrou stranu v prvním zápase. Jsem zvědavý, jestli celky budou pravděpodobně volit tu modrou stranu, nebo jestli třeba Misfits budou držet té strany červené, i když oni budou mít na výběr. To se samozřejmě dozvíme až v tom druhém zápase. Teďka hned několik z těch oblíbených piků Misfits je zabanovaných, jak Rakan, tak Gnar. To byl vlastně ten ideální teamkom, který jste mohli vidět dole na své obrazovce, kde teďka je logo evropského League of Legends Championship Series. No a v perspektivě půjde pro G2 Jarvan. Zůstal volný jeden z těch hodně oblíbených hrdinů, tak to je Zaya, by byla k dispozici. Ale ten Jarvan, je to výborný flexpick, momentálně v té metě asi nepřekonatelný. Protože často se třeba bere Gragas nebo Cho'Gath a říká se o tom, že to je flex, ale skoro vždycky vidíme Cho'Gatha na top lane, Gragase v jungli, málo kdy se ten pick ve skutečnosti flexuje, ale Jarvan se dá úplně v pohodě zahrát jak na top lane, tak v jungli. Je tomu tak, Jarvan bývá powerpickem napříč jak Evropy, tak Ameriky a jeden z těch nejvíc kontestěných picků. Musím souhlasit s Riot produkcí, že duel, který nás ale ze všech bude zajímat nejvíc, je ten na midlane. Perks versus Power of Evil. To je duel, který stojí za zmínku. Oba dva hráči jsou krvelační. Oba dva hráči hrají velmi solidní split a Power of Evil je ten hráč, který je úplně nejvíc favorizovaný v podstatě ve všech duelech, neboť se o něm začíná tvrdit, že vystupuje pomalu nad všechny ostatní midlanery v Evropě a na základě výsledků celého týmu Misfits i jeho na midlane se tomu dá v podstatě i věřit. Uvidíme, jak si poradí s chorvatským midlanerem týmu G2. Víme, že bude mít Power of Evil v rukou Orianu. Takže základ pro nějakou tu agresivnější linku, neboť Oriana může jít do tradeů, už v dřívějších fázích by tam byl. Přichází ale hodně tanky volba od G2, protože na druhou rotaci je tam hnedka Cho'Gath. No, bude to ten double tank team comp, už klasický, který jsme mohli vidět, a přichází Sivir. Já jsem si říkal, že G2 půjdou pro counterpick na midlane do Oriany, ale tam těch možností je několik, které dokáží uhrát tu linku proti Oriani, nebo si vemou preferovanou marksmana. Protože zase není tolik marksmanů, kteří jsou viable v této metě, se dá říct. Takže často vidíme marksmany pikované už na tu první pikovací fázi, což je i případ tady toho zápasu. Teďka Misfits klidně můžou zvolit preferovanou odpověď na top lane. S tím, že nemají jistotu, který hra tam bude, ale nejspíš by to měl být Cho'Gath. Cho'Gath se téměř nehraje v jungli. Trundle je jedna z možností, jak hrát proti Cho'Gathovi ve chvíli, kdy Gnar už byl zabanovaný.
To pravda, přichází znovu Trundle. Můžeme mluvit o tom, že Trundle je flex pickem ne mezi jungle a top lane, ale mezi top lane a support rolí, neboť je to pick, který se často bere proti pickům, jako je Ashe, jako je Sivir, proti marksmenům, kteří nemají se jak vyhnout tomu piláru, kteří nemůžou od něj odskočit, zkrátka dostávají ten slow, dostávají ten blok, nemůžou se přes něj nějak dostat a to je přesně případ Sivir. Zároveň ale můžeme o Trundlovi mluvit jako o hrdinovi, který shredduje a ničí tanky, tudíž se dá skvěle hrát právě proti Cho'Gathovi, proti Jarvanovi. Tohle jsou hrdinové, kteří když postaví nějaký armor, tak prostě Trundle se postará o to, že ten armor jakoby tam nebyl. I z toho důvodu si ale myslím, že Misfits zvolí Trundla spíš na botlane právě kvůli Sivir picku, než kvůli Cho'Gath picku jako takovému, ale nechme se překvapit, zatím je to stále flex. Druhá banovací fáze dorazila, je tam Morgana ban proti týmu Misfits. Zároveň ale Misfits orientují svoje bany taktéž na support roli a začínají hnedka tankenčem. No, vypadá to, že v tom banování supportu budeme pokračovat. Ovšem s tím, že Misfits mají možnost toho first picku. Takže oni teďka zabanují Thrashe a G2. Já nevím, jestli chtějí banovat posledního supporta, když ani oni ještě nemají pro sebe toho hrdinu zvoleného. Jak si říkal, vždycky ten Trundle může jít na support roli. A může to být nějaký jiný pick na to proti Cho'Gathovi, ale otázka, co jiného bys proti Cho'Gathovi úplně chtěl poslat. Takže jsme neviděli zase nějakou úplně extra fungující odpověď na Cho'Gatha na top lane. Většinou to bývá právě Trundle nebo Gnar. A ani nedá se říct, že by ani jeden z těch dvou matchupů byl tak strašně zlý pro Cho'Gath hráče. Další z možností by byla Jace, a to už by byl takový agresivnější hrdina na top lane, který by vyžadoval i pozornost svého junglera. Spartianské pokřiky, moment, kdy je tam Hauer na Pantheona, nicméně Pantheon se asi konat úplně nebude. Přichází Sejuani do jungle pro Maxlora, vzhledem k tomu, že Gragas je zabanovaný a ta pomyslná nejsilnější dvojice, Gragas Sejuani je preferována snad všemi týmy. Pro G2 Esports už tam ale byl jungler navolený, tudíž jim zbývalo vzít midlane čempiona, což je LeBlanc, a support bude Alistar. Já jsem trochu čekal, že to Alistar budou chtít měsíc pro sebe, protože Alistar je výborný proti Sivir, Alistar je i dobrá odpověď do Jarvana. Dá se úplně v pohodě zahrát proti tomu hrdinovi, je proti němu silný. Zároveň byla zabanovaná Morgana, což je vlastně counterpick proti Alistarovi. No ale vypadá to, že opravdu bude to flex a uvidíme Trundla na botlane a tím pádem my jsme spočítali s tím, že Trundle půjde na botlane. Alistar si myslím, že byl jeden z těch očekávanějších matchupů, který tam může přijít, případně možná teoreticky ještě Brom. Ale zase což jsou oba dva mínilí hrdinové. Ale zase mi ty spíš preferuje to Alistara, viděli jsme výborného Alistara od něj v semifinále. No a bude to tedy milý matchup, Trundle proti Alistarovi na botlane a na to plně se nám podívá Maokai proti Cho'Gathovi, což je prostě tenký matchup, takže farma. Resident Sleeper, těžký. A budeme čekat na teleporty. Těžký teleport, těžký Resident Sleeper, hodně AOE, teamfight, kompozice přichází od týmu Misfits. Jsem rád, že tohle to vidím o něco víc. Taková explozivní pak bude i díky LeBlanc picku na straně G2 Esports, kteří nemusí mít strach začít hrát trošku agresivněji hned od prvních levelů, přece jenom Jarvan, LeBlanc, nepříjemná kombinace, která může chodit do soupeřící jungle, hledat tam junglera, velká mobilita, velký crowd control, velký damage output mají oba dva hrdinové, aniž by si museli čekat na nějaké drahé itemy. Takže G2 by měl být ten celek, který bude hrát o něco agresivněji. Oba dva týmy ale určitě budou čekat na svoje powerspiky a první hra vždycky bývá taková klídek, usedlejší a pak v jeden moment, jak prostě někdo třískne tím půl litrem vozem jak v hospodě, tak najednou to všechno začne mezi sebou řezat a už většinou jenom ten crowd způsobí, že už se pak nepřemýšlí, jestli teda to máme fightit nebo disengage, prostě tam nalítneme a seřežeme všechny. No. Já si troufnu malinko favorizovat této první hře tým Misfits. Avšak v celé sérii favorizuji tým G2 Esports. Zvědaví, nakolik se pletu nebo ne. Můj tip by byl 3-1 G2. S tím, že první zápas půjde pro Power of Evil. Tedy Misfits. Power of Evil Team. Power of Evil a zbytek. Přátelé, pojďme na to. Pohodlně se usaďte. A pojďte se s námi podívat na to nejlepší League of Legends, které v Evropě máme. Já myslím, že za tohle stojí oželit nějaký to solo queue a raději se podívat, jak hraje 10 nejlepších hráčů v Evropě. No a já myslím, že fanouškovská základna
ve Francii bude fandit celkem Misfits, protože Hans Sama, jejich marksman, a víceméně stále, už to není nový hráč tady ten Split, ale tady ten rok je to nový hráč, začínal ve Spring Splitu v týmu Misfits a vypracoval se asi na jedno z těch nejšpičkovějších marksmanů po boku Reklese a Svena Hansama se dá o něm považovat, že patří do té nejužší špičky v Evropě. No a teďka může vyzvat jedno z těch dlouhodobě nejlepších a to je Sven. A samozřejmě domácí miláček Francouz Hansama. A taky hodně mladý hráč, myslím, že momentálně má nějakých 18, maximálně 19 let. Že on, myslím, že dojel si dokonce šel nějak, když mu bylo 17, takže buchy, jestli mu těch 18 už bylo. Takže je to taková mladá naděje pro celou Evropu, co se týče třeba i mezinárodní scény, protože ty jeho výkony s Ignárem na botlane jsou výborné. A dneska vyzvou jednu z těch dlouhodobě nejlepších botlinek v Evropě. Cheesy. Neříkej mi, že tohle G2 ani trochu nečekali, přece jenom Zaya damage na levelu 1. To úplně nechceš, Sven pod polovinou, už to tam pomalu smrdí tím, že budem za chvilku zapínat první potlu. Flashanda. Level 2 gank, flash od Power of Evil použít stejně tak jako heal. No a tohle sírovaná z obou dvou stran. No a tady úplně nechápu, proč Power of Evil prostě čistě neflashnul, nenechal si ten heal a nakonec byl nucen použít oboda summoner spely. Ještě nějaký souboj mezi Maxlorem a Trickem, ale Maxlor začal na tom red buffu, takže Trick tady nemá co ukrást. Soupeřící jungle, respektive nic cenného. No, Maxlor tady si úplně v pohodě, získá svoji spodní jungle. No, jak si řekl, ta agrese, začíná už od levelu 1. Ignár se tady pustí do Mythyho. Oni se z toho pilaru prostě ani jeden nemají jak dostat. Pokud Mythy nenajde nějaký knock-up, což by ho v tomhle případě klidně zabilo, tak je taky uzavřen okolo toho pilaru. To je... Já si myslím, že Misfits tady ten draft vychytali fakt dobře. Já upřímně nevím, jestli to, jak moc G2 zaskočil Trundle support, podle mě skoro vůbec, protože jsme to viděli Ignára hrát už několikrát. Právě tady v těchto playoffs, v předchozích zápasech, takže G2 věděli, do čeho jdou a teď jenom doufejme, že to dokážou i exekuovat tak, jak si to namysleli. Protože určitě nezapomeneš na to, že tvůj soupeř hraje opakovaně Trundle supporta a když pak přijde Trundle pick, tak asi nebudeš překvapený, že je to support. No, každopádně ten start pro G2 nebyl špatný, co se týče toho zisku summoner spellu na midlane. To je asi nejlepší začátek, v jaký mohli doufat, ale teď je potřeba získat tam i ten kill, dostat Power of Evil behind. On už se dostal behind na nějakou tu farmu, možná i trošku na zkušenosti, ale k tomu, jak velká vlna se mu blíží, tak by to nemělo být nic hrozného ve prospěch Perkse. Power of Evil je opravdu hodně zkušený midlaner, takže si myslím, že taková menší disadvantage, že s tím bude schopný pracovat a neměl by se tam nechat nějak usmrtit 1v1. I vzhledem k tomu, že Perks má teleport na LeBlanc, takže to není žádný ignite, žádný agresivní summoner spell, jako se hrával dříve. No ale Maxlor tím invadem do soupeřící spodní jungle sebral ten Raptor Camp, získal tam vizi, takže teďka moc dobře hráči Misfits vědí, kde se bude Trick nacházet. Že on šel do té vrchní jungle, tudíž jediný, kdo je v ohrožení, je Alfari. Power of Evil se tedy bude pozicovat spíš jakoby na spodní stranu, okolo midlane, ve chvíli, kdy by začal pušovat tu svoji vlnu minionu. Což on ani momentálně chce, ve chvíli, když to bude mít takhle krásně u svojí turety, ale nebude se to vlastně obracet na druhou stranu, ta vlna minionu, tak on je úplně nejspokojnější. To je pro Power of Evil momentálně ideální scénář. Vzhledem k tomu, že on nemá flash a nemá heal a ví, že prostě Trick bude okolo. Trick se bude snažit získat ten kill a může přijít kdykoliv. Mm-hmm. Jarvan se nám vyprofiloval jako neskutečný powerpick. Když se vezmeš, v podstatě není tým, který by se v každém draftu pro sebe nesnažil urvat Jarvana. A on, ten hrdina je jakoby jednoduchý na zahrání relativně. Není to jeden z těch těžších picků do jungle, což asi není žádný z těch tanků. Ale jsme třeba se Giovanni už jsme viděli tolik filmů těch ultimátek. S Gragasem to kombo můžeš jednoduše pokazit. Ale Jarvan je o něco jednodušší, bych řekl, než tady ty ostatní picky. Není tam nějaký extra těžký skill shot, samozřejmě nejtěžší. Je trefit. To knock-up kombo na co nejvíc hráčů v teamfightu. Co taky někdy může pokazit, ale když ho netrefíš, tak tam je tam stále ta ultimátka. A teďka nějaké trady na botlane. No, docela dobrý pro G2. S tím knock-upem Mythy dal možnost Svenovi tam hodit úplně všechno, co má, ale přesto Hans sama, i když ztratí nějaký životy, tak tam má pořád tu advantage. Takže Sven může být rád, že na tom je tak, jak je, že aspoň nestrácí
moc farmy. No, kdo nejvíc trpí, tak je Power of Evil. Ani by to nebylo tak hrozný v těch tradech na životy, protože on vždycky nějak zvládne. Perk se u toho pouknul taky, ale problémy jsou s manou. Přece jenom hraje proti něčemu, co má Corruption Potion a co má Teleport. Takže jak kdyby držet tu linku proti vlastně 6 stackům Corruption Potionu, nesmírně těžké. No a teď tam je ten revolver, tak je vidět, že Power of Evil se chce dojít do báze, Maxlor mu chce pomoct odpušovat tu midlane a teďka přijde i trik na scénu, ale pozor, Perks. Hodně dlouho čekal, ale to bylo riskantní, tady Power of Evil mohl jenom flashnout z basica, tak já nebo nemá flash, dobře, beru zpátky. A sleduje botlane, Hans sama, taktéž nahitovaný, začíná to být docela ostrý na všech linkách, všichni se drží na minimu. Ale nikdo nepoužívá flash, nikdo neumírá. Perks dokonce zůstává a číhá podlíží. Perks bych řekl, že byl už i pod minimem. Tady to bylo hodně risky od něj. Vychází to, nemusel použít ani flash. Zůstává naživu, ale musím říct, že ten kluče nemá koule na tom, že hraje ve finále. Vždycky ve finále vidíme, že každý radši flashne, když prostě se do něčeho jde. Tak Perks už tady ukazuje tu zkušenost. Tam je to první čtvrté finále v řadě. Zkušenost, no. No, jako hele, hraješ to jako finále fakt bylo, fakt mu bylo jako tak málo, že těžko říct, jestli opravdu má tak strašně dobrou kalkulačku, jo, ale v tom počítači, hele, anebo... Faker by to neflashnul. A že jsme řekli, jak to má spočítaný, že to je úplně insane, tak nebudeme Perksy tady jakoby snižovat, protože... Tak si myslíš, že by to Faker neflashnul? Já si myslím, že ne. Jako, on taky flashuje vždycky hrozně pozdě. To bylo úplně... Když tam nejsou, žádný dotky a enemy jungler nemá red buff, a to je všechno, co prostě tady ty špičkoví hráči jsou schopní fakt do té kalkulace. To je pravda. No, to je jedno, o čem mluvíme, stejně přežil, byl na tom dobře, Power of Evil, ale z těho nakoupit to pro něj bylo to stěžejní, neboť teďka už má Merkurky proti tomu crowd controlu z jungle i proti tomu crowd controlu na medu. Takže najednou 2v2 i s tím, že Sejuani má svoje účko, přichází jako reálná možnost, kterou Misfits můžou zahrát. Stále tam G2 budou asi o něco silnější, damage output, který má LeBlanc a který má Jarvan je přece jenom o dost větší, než má Sejuani a než má Orianna ze začátku hry. Ale ty zase nepotřebuješ tolik damage, abys rychle sundal k zemi třeba LeBlanc. Když ji chytíš do toho crowd controlu, do Sejuani ult, dáš jí tam ten knock-up, dáš jí do toho tu shockwave, mělo by to stačit na ten kill. Tahle ta 2v2 se dá uhrát. Dá se uhrát s obou stran, ale Power of Evil volil Merkurky jako první nákup. Není tam tolik ability power. No ale pozor, Perk se tady nechá odchytávat. Stíhá distortion. A Maxlor ani nevykází ultimátku, takže ono... Bylo to distortion do bezpečí, ale Power of Evil nezískal žádný soupeřící cooldown. A my ty dokonce Boots of Speed... Získal lůčko, no, z Perkse. Zvolen volba bot i z toho důvodu, že hraje proti Trundlově, ten pilar je hrozně nepříjemný a slow. A proti Sejuani ostatně taky. A i taky to zajímavá volba. Ne často viděná, téměř vůbec bych řekl. Jako, já přemýšlím, v kolika procentech zápasů jsem postavil Boots of Speed, tak u mě to třeba bude nula. Já fakt Boots of Speed nestavím nikdy. No, vidíš. Mity ví, co dělá. Chce hrát co nejvíc na tu linku. Chce začít dominovat 2v2, ale teď, když Trundle má level 6, tak... Je to cesta, jak trochu pokántrovat Trundla. Je to střední cesta mezi mobility botama a mezi Merkurkama. Zredukuje si nějaký ty slowy, které jsou pro něj nejotravnější. On přece jenom, když už dostane nějaký all-in ze stunem, tak si zapne účko a chce odejít stejně. Takže zase Boots of Swiftness můžou pomoct. No. Já myslím, že to je dobrý. O, oh, Alfari výborně, teďka přerušil. No, trik jde, ale Paul's Deep s tím katalismem, výtečně Alfari. Trikuje ten Rapture naprosto clean. To bylo hodně čistý od Alfari. Hlavně, teďka trik jakoby zautil Alfari a řekl si, já tě mám. Jenomže Cho'Gath se nedostal do té ultimátky s Jarvanem a neměl jakoby... Jak následovat? Dát nějaký follow a prostě na ten kataklizm, takže jsem tam jenom stál, jako mimo to ultimátko říkal, kámo, pust mě dovnitř, já tam chci taky. No a Alfari tady zahrál parádně, nemusel ani použít flash. Všechny cooldowny tedy připravené. No a hráči na to... To byl použitý feast. Tam byl použitý, nebo použitý po tom fightu? Možná, já myslím, že po fightu nevím, to je jedno, ale... Už je to takový tradiční gang level 6, level 7 pro Cho'Gatha. Automaticky, jakmile prostě po šestce má cooldown na feast, tak se jde pro ten kill, který bývá snadný. A tady si to kucí úplně nespočítali a naopak, Alfari si to spočítal moc dobře. A Cho'Gath to je hrdina, pro kterýho ginkovat ve chvíli, kdy nemá ultimate, co skoro nikdy nevyplatí, pokud samozřejmě soupeř nemá 10% životu. To se fakt dává jenom první
dva gengy. Perks bude chycený. Perks ten nemá teleport, ale má svůj flash. Dostává se do bezpečí Max Lore s prvním, můžeme říct, že úspěšným gengem. No, získal soupeřící flash. Škoda, že Power of Evil nezareagoval včas. On ještě tam zabíjel ty miniony, ale viděl Max Lore, že ten půjde in. Power of Evil byl něco rychlejší, tak si získal ten first blood pro sebe. Každopádně trošku se nám tady přilívá ta agrese, tady bude trik, ale ten má kombo, dostane se do bezpečí. Power of Evil doufal, že Sejuani blíž, nejspíš. Max Lore by potřeboval v podstatě vyrušit tím knock-upem malým, nebo tím crowd controlem tu cestu Jarvana přes tu vlajku. Ten moment by trik musel jít do flashe, ale kill by tam nepadl. Ale sympatický, jak oba dva týmy tradují účka za flashe a tak dále, snaží se získat nějakou malou výhodu. A vidíme, že ve 12. minutě fakt se jenom pálí flashe navzájem a pálí se prostě účka. Tam tady ty týmy hrají tak neskutečně vyrovnaně. A ono se to pak trochu zvrtne, jak říkám, ono pak přijde jeden moment, kdy prostě někdo někomu bouchne ten půl litr o hlavu, padne ten first blood a najednou se to semele a během 15 minut podle mě bude konec. To už tak v Evropě často bývá. Ale ten první zápas TBO 5, obzvláště v něčem jako je finále, je vždycky zábava sledovat. Už jenom kvůli té nervozitě obou týmů. No, zatím hráči hrají hodně konfidentně. Téměř všechny ty skillshoty jsou sidesetnuté. Pozor, teďka Perk se pouští agresivně, ale má připravený distortion. Ještě že tak, protože by tady asi zaplatil svým životem. Max Lore byl poblíž, také tady Mity, ale ten se vytahuje hodně agresivně. Takže trik ještě nebyl úplně nejblíž. Přichází Linsa. Víceméně je přečtený z obou stran, takže se botlinky opět potkají, ale na druhé straně mapy. Tak se tady potká Alfari proti Xpectovi. No to jsou, prostě trady, když se potkají dva tanci. No. 10% on tak ubral. A vypadá to, že myslím, že by chtěli něco iniciovat na midlane. Jenže Alfari tady bude spatřený. Šokuje pěkná na trade na Perkse, ten je na třetině životu, zatím ten LeBlanc pick toho asi neudělal tolik, v co G2 doufali. Co jenom LeBlanc je více takový ten assassin. Proti tomu Orianna ta bude úplně v pohodě, když vyfarmí na té midlane a půjdeme do teamfightu, půjdeme do late gameu, tak Shockwave prostě dokáže v late gameu vyhrávat teamfighty. Takže to LeBlanc je stavěná hlavně na tu mid game. To je pravda. Už jsou tady rotace z obou dvou stran. Okolo draka se už moc hrát nebude, nebo je to Ocean. A i přesto, že nebyla sebrána ani jedna věž, týmy se rozhodli svepnout tady svoje linky. No právě, jako Ocean Drake, to bude nejlepší. Jako první. Já bych ho třeba chtěl. Už je docela pozdě. Už zase nemá takovou value. To je takový perk, který nemá žádný mana regen. A jestli, dej bože, by teďka přišel třeba blue buff. To bylo hodně špatný. A je jeden z problémů LeBlanc. Takže většina midařů staví Moronomicon. V tu chvíli sice si stejně furt bereš blučko, ale nepotřebuješ ho nutně, jako zvládneš to i bez něj. Jenže když stavíš Gunblade jako první item, tak nemáš žádný mana regen. A proti hrdinovi jako je Orianna, který vlastně má štíty, má už tam nějaký resisty Power of Evil, takže ty trady jakoby na midlane nebudou výbušný, ale bude to nějakou chvíli trvat. Takže ta mana prostě začne docházet. No a to se pak stává problémem, proto třeba i teďka Perks musel jít do báze, ale to své bučko si sebere. Což znamená, že nějaké další dvě minutky by s manou měl být v pohodě. No, no zase manakosty tam nejsou až tak velký. U LeBlanc není to hrdina, který by vyloženě potřeboval spamovat nějaký spell. Používá jenom to distortion a Q na ten clear. Takže zas můžeme říct, že LeBlanc, i když nestaví ten Moronomicon, tak stačí mít dost many na to, aby mohla vyrazit někam do jungle, sebrat nějaký pick, někoho napoukovat. Ideálně ta asasinace prostě směrem do botlane, že jo, s junglerem, získat nějaký divík. Nejseš prostě Anivia, která musí stát na midu a držet tamto Erko, abys vyfarmil. Ta bez blue buffu je na tom fakt špatně a to staví většinou i dva mana itemy. A ono je vidět, že Misfits jsou si moc dobře vědomi, že v chvíli, kdy Perks má připravený teleport, tak jediná jako možnost, kam směřovat ten gank, je právě na midlane, právě na Perkse. Protože pokud by se třeba Max Lore pokusil o nějaký gank na zemena s Mitym, tak nejenže Mity je hrozně tanky, takže se může postarat ten disengage a koupit dost času, ale okamžitě by tam Perks i Xpect začali používat své teleporty a udělali by tam přičíslení. Takže to je něco podobného, jako když hraješ proti Shenomi, když prostě soupeř má double TP kompozici, tak by se měl zaměřit na jednoho
z těch hráčů, kteří mají teleport, co se gankování týče. A ono Maxler všeobecně hraje hodně okolo Power of Evil a není se čemu divit. Power of Evil je ten hráč, na kterého se Misfits můžou spolehnout v 90% zápasů. A ono v těch zápasech, které Misfits prohráli, tak Power of Evil předváděl dobré výkony. To je opravdu taková jistota. Samozřejmě takových hráčů chceš mít ve svém týmu co nejvíc. Výtečně Power of Evil s přehledem připravil takovou pastičku pro Perkse. Ona byl solidní outplay, Perx je nucený do flashe výměnou za Shockwave. Tohle bylo hodně chytrý od Power of Evil, ten si pohlídal svou pozici naprosto exkluzivně. No, Expect dokonce staví trošku do té jedna v jedničky. Abyssal Mask. Nečasto volený item na Cho'Gatha. Přece jenom je tam hrozně moc AP damage na straně Misfits. Proč ne? Na straně Misfits jo, ale Cho'Gath je jeden z AP tanků, to ano, ale jeho ultimátka se k tomu, že je true damage. A to je víceméně ta jeho největší hrozba. Až na ten crowd control. Zase tolik jako poškození nemá, podle mě Cho'Gath. Plus 10%, no. Tam máš na Abyssal Mask. Já vím, ale... No, myslím si, že to je úplně nejlepší volba, mi se hodně líbí to rašování Glory. Že ve chvíli, kdy máš dokončený Glory, tak prostě startuješ tým fight tím, že zapneš Glory a někam doběhneš. A když máš Sever Ult, tak úplně nutně nepotřebuješ Glory, což nám konec konců předvádí. Hodně agresivně jde trik. Ignar musí do flashe, najednou Maxlore vyhání trojici hráčů G2. No, ti utíkají, jak to jenom jde, a Maxlore se vrací zpátky. Myth musel popnout Unbreakable Will a najednou je to Sven, který jde do flashe, dostává stun. Tady je teleport od G2 a nejspíš tady padne Frostblood. Učko od záji, Maxlore v prolávech, tady je Shockwave. Power of Evil přichází, to je první kill pro něj. Perks okamžitě traduje, přichází z boku se svým teleportem za LeBlanc. Stále hledá dobrou pozici, Ignar by mohl být ještě cílem. Tady téhleté hladové LeBlanc, která po něm běží, chybí tam ale Perksovi cooldown a tak setinka chyběla. Jeden za jednoho je trade. No, jeden za jednoho tady vykástěný hrál, to vypadá, že by Misfits měli být schopni ubránit svoji taretu. Takže nakonec ten Frostbat šel pro Misfits, ale víceméně to bude vyrovnané. Perk se pak pustil do neskutečného úprku, takový to chytně, když to dokážeš. No, Misfits to nedokázali, LeBlanc. Hodně mobilní hrdina samozřejmě. A že by Misfits měli úplně sami nějaké hodně velké skokany přes zdi, nějaký líseny a podobně. Ale ještě jednou ta situace, tady přijde hard engage do týmu Misfits. Tady najde Ignára dobrý follow-up, který přijde od trika. Ignár bude nucený přeflashovat přes tu zej, dostane navíc ještě Ignite Cataclysm, ale včas používá flash. Stále je tam subjikit pro ně připravený a teďka Maxlore kupuje čas, protože Power of Evil už je na cestě, Mity je nucen použít svoji ultimátku, kdy tady všude přijdou ty teleporty okolo. Z jedné strany Power of Evil, no ale ve chvíli, kdy ten dorazí do toho teamfightu, tak okamžitě vymaže Mityho, protože toho výborně rootné Alfáry, který neváhal ani chvíli a okamžitě se pustil, byť to byl soupeřící support, tak věděl, že už tam není Unbreakable Will, a tudíž, že si půjde docela pro snadný pickup. Stejně jako teďka Misfits na top lane, pro tu first break bonus. No, ale je to věž za věž a k tomu přichází ten Ocean Drake pro G2, takže můžeme říct, že je tam sice first break bonus, ale výměnou za draka, jinak na věži je to stejný a tady je odchycený Perks. Znovu skvěle, Power of Evil, tentokrát ve spolupráci s Maxlorem. No, tady přichází nějaký kolaps. Oh boy. Tady si Mythy snažil proběhnout, háže Alfáry o podvěž, ten celou dobu tankuje, dostává stun, padá k zemi poté, co trik dokončuje práci. Misfits ztrácí svého top lanera, znovu tedy trade jeden za jedno, ale Misfits tady vytěží z toho tu jednu věž a Expect s tím vůbec nic nemohl dělat. Ale Zven pushuje stále botlane, takže to budou dvě za dvě tarety dohromady. Vyrovnaný. Ještě jeden Ocean Drake a na novou stranách, takže Ocean Drake navíc. Pro ale G2. First break na druhé straně. No, jak říkáš, hodně těsné trady mezi oběma celky, jenom nám to dokazuje tu kvalitu Misfits, která je hodně vysoká, ty výkony v playoff, není to prostě náhoda, že se dostali do finále, hrají vyrovnanou partii proti G2 v tom prvním zápase. A no, samozřejmě, já si myslím, že ten jejich team comp bude o něco lehčí na exekuci a největší problém, který třeba bude mít Perks, je to, že on skočí dopředu,
ale když budou hráči Misfits grupnutí, tak Mauke na ně okamžitě dá W. A Maukovi nebude vadit, když prostě naletí do pěti hráčů, protože rutne perkse a okamžitě tam přijde follow-up od Maxlora, přijde tam follow-up od Power of Evil a nějaká Shockwave, a kdyby Power of Evil trefil jenom perkse a instantně ho vymazal, tak by to měl znamená vyhraný teamfight. Protože v tu chvíli už tam bude jediný carry hráč a to je Sven. A na toho by si zbytek týmu měl dát pozor. Takže musí hrát perks hodně opatrně, ve chvíli, kdy hráči Misfits budou grupnutí. Mm-hmm. Nicméně včera jsme viděli třeba v podání Fnatic, že není úplně nutně problém, když zbyde jenom Sivir se svým supportem, že může vyčistit teamfight sama. Ale na to si Sven ještě chvilku počká, druhý je ten dokončený, ale pořád tam není dost cíly, aby úplně si mohl diktovat tuhle hru sám. Aktuálně děsivější bývá právě spolupráce Maxlora společně s Power of Evilem, která jim zatím funguje na jedničku. Pomalu co Shockwave, to Flash nebo Kill. No taky Sejuani funguje s Orianou docela dobře. Jsme viděli, že G2 banovali Gragase. Báli se Gragase, ale ve chvíli, kdy máš tým Orianu, tak s Gragasem ta synergie občas není úplně nejlepší do těch teamfightů, ale Sejuani, Oriana, to může fungovat docela na jedničku. Takže já myslím, že Misfits věří i tomu svému late gameu. Že by na druhé straně zase bylo tak špatný. Jak si říkal, my viděli jsme včera, co dokážu dělat Sivir, když tam rozkrytuje v tom teamfightu ty rikočety. To je hrozně nepříjemný hrdina. Dobře, až na ten spilší tam není nějaká větší protekce pro ní. To je Hansama, že ta ultimátka odzajímá o něco větší value. Na druhou stranu včera zase se vrátím do duelu Fnatic a H2K, kde jsme opakovaně, wow, engage a dokonce counterplay nějaký od Maxlora, to by se mohlo vymstít i na řetězu. Tady je teleport, Karičový kolosus, kupuje dost času. Najednou to vypadá, že Misfits budou ti, kteří půjdou do engage. Expect musí vyflashovat pryč. Misfits stále ještě tancují oproti svému soupeři. Ani jeden z týmů se teďka nepouští do žádné potyčky. No, bylo to hodně těsné pro Maxlora. Ten může být rád, že má tolik tanky itemů, že na tom tak dobře, že dokázal přežít, protože pokud by se Expect dostal k němu, tak ten Feast už téměř stačil, Expect měl připravený ten Flash. Ale chybělo. Tam ještě pár životů z Maxlora, které se potřebuje dostat dolů a vypadá to, že Misfits opět přemýšlel tím engagem, Expect možná bude ten odchycený. Jo, protože tentokrát nemá svůj Flash a Pillar, plní svou roli naprosto výtečně. Maxlord jde do Flashe, counter engage přichází od Mythio, společně s Trickem. První padák zemi Power of Evil a to je problém, neboť Perks a Sven si poradí s Alfarim. Dva killy pro tým G2, Misfits tohle vůbec nevyšlo. No, my jsme se trošku nechali nabejtit do toho zabíjení Expecta ve chvíli, kdy subjugate pro Ignara nebyl připravený a je to soupeřící tank, Power of Evil neměl Flash, to soupeři moc dobře věděli, že G2 to potrestali, Power of Evil byl první, který umřel v tom teamfightu a ve chvíli, kdy váš tým ztratí Orianu, tak už ten teamfight nemůže dopadnout extra dobře a podívejme se ještě jednou, tady Ignara dá pěkný pilar na odchycení Expecta, jenže Maxler skočí dopředu, dostane ten feast, byť jenom na to, aby chunknul a Shockwave jenom na jednoho hráče, výborně tady trik najde Power of Evil společně s Mythym a to CC combo se Svenem, který celou dobu má úplně volné pole působnosti, takže tam poslal krásný boomerang, rikočet, pěkně to tam rozkrytoval. No a Oriana zmizela hodně rychle. Tam jsou ty rezistence pro Power of Evil, samozřejmě armory tam nejsou ani, nejspíš nebudou po celý zápas. Power of Evil už bude potřebovat stavět damage. A tady si úplně nepolídal tu pozici v teamfightu. On hodně komitoval na to zabití soupeřícího tanka, nepodíval si vlastní pozici a trik s Mythym. To výborně potrestali. Mm-hmm. No a navíc i Perk si pozbíral nějaký ty killy 2-1-1. Přichází teďka jakoby ta midgame, to je ta síla. LeBlanc. Nebo ten jakoby nejsilnější bod pro to. Dokonce jsme i viděli důvod, proč Xpect tak rychle rushnul ty rezistence. Jako, prostě tady mu ta Oriana vůbec nic nedělala. A vzhledem k tomu, že jsou tam tenace ty boty, Merkurky, je tam další Negatron Cloak, tak těch rezistencí má Chuga teď tolik, že může úplně ignorovat Orianu, než přijde Voidstaff nebo Leandry. Úplně ji může ignorovat. Tomu vůbec nebude dělat starost. Han sama jediný do něj bude dávat nějaký DPS, neboť znovu je to jenom taková double carry kompozice. A samozřejmě to bude založený na tom, že je to prostě physical poškození, proti kterému je tam nějakých 30 armor z Glory, což není úplně nejvíc. No ale Marksmeni celkově prostě nemají damage, no. Dokud nepřijou ty crit itemy, dokud nepřijou ty penetrační itemy. Subjugate je to ten, je ten správný spell, který může Expecta odzbrojit, ale úplně nepomůže zároveň s trikem.
můžeš sundat jenom jednoho Tonka, že jo? Což v tomhle případě by měl být asi Čokrát, už jenom kvůli těm silencům, který tam může dávat. To je hodně nepříjemný pro celou pětici hráčů v týmu Misfits. Přece jenom není tam nějaký Garen, který se roztočí a zbytek ve fightu už dělat nemusí. Ono, ve chvíli, kdyby Trik naskočil agresivně in, tak klidně se může ten fokus pustit do Trika. Protože i přesto, že samozřejmě Xpect je víc tanky, ale Trik je ten, koho spíš zabiješ v tom team fightu. Máš jako šanci ho zabít spíš než Cho'Gatha v tuhle chvíli, protože Trik samozřejmě jako jungler nemá tak vysoký level, nemá tolik itemů, kolik by potřeboval, což nemá na druhé straně ani Maxlore, takže je to ten zabitelnější s obou hráčů. Vysnutý kanon. Zase vysnutý kanon. To vždycky zabolí, když vidíš, jak někdo vysne kanona. A Misfits i přes tu drobnou disadvantage a navíc ztraceného Infernal Drakea jsou v kontaktu v tom zápase. Úplně v pohodě další teamfight můžou vyhrát, pokud ten jejich fokus bude lepší a pokud jejich kerička budou mít lepší pozici, ale potřeba, by Power of Evil měl připravený. A pozor. Mě to je v problémech a vybíhá směrem k midu, tady je stun hozený Ignar směrem za Svenem, Ignar se tady musí vypořádat se zbytkem, zatímco Xpect dostává stun, Perk získává kill na Ignarovi a G2 znovu mají něco navíc k dobru. No, teď si tady myslím, mysleli, že odchytili Mity a Mity řekl ne, to já jsem tady odchytil Ignara, hodil ho přes zeď směrem ke svému týmu a přišel teleport od Xpecta, který vám botankoval zbytek hráčů Misfits, a jak jsme o tom mluvili. Je hodně těžké zabít Cho'Gatha. I přes ten subjugate se mi to nepodařilo. Když to Xpecta stálo flash. Dva scrying orby přes sebe. Oh my, tak tohle zabolí. A letíme. Alfari followuje. Tady Perks, jak jsme mohli vidět, samozřejmě do něj Perks nemá největší damage, ale přichází tady zbytek. Ještě ho trefuje Rapture, tam je další řetěz. Celou tu dobu Maxlore se snaží zastavit Mythio. Alfari pokusuje útěk, neúspěšný. Perks bere kill, Trik pokračuje dál. Tady je Power of Evil a Hansama společně s Maxlorem. Ještě zkouší nějaký engage. Není tam ale už Shockwave na Orianě, takže já myslím, že tenhle ten engage Misfits znovu nevíde. No, G2 možná přemýšlí, že by tady šli dál, nakonec ne. Je to jenom Perks a Xpect, kteří se chtěli připojit na tu party. Každopádně z toho nebude na short, G2 se tam nebudou pouštět. Chvíli 40 hráčů Misfits je naživu, ale získávají nějaké killy navíc. Lehce budují tu advantage. Bohužel pro ně to nevypadá, že by to dokázali pro mě v nějaký objektiv. Ale vedení 4 na tarety, 2 draci navíc, 4000 goldů. Pro G2 to vypadá docela dobře. Ještě jedno ta situace, tady vypadá to úplně jako čisté odchycení Mityho, jenže není tady vize. A Mity, jak Signar stoupnul k té zdi, tak výborně zastunoval, hodil přes tu zeď, to byla parádička. Od Mityho, no a okamžitě Trik s Perksem se pouští. No, soupeřícího supporta. Mythio Alistar je beast. Předvádí nám to každou hru. Hele, každou to hru. To je Dinostar, ne? To je nějaký Dino Alistar. To vypadá, nevím, jak... Ale... Ježiš, jak se to jmenovalo? Takový ty příšerky SRO, jak tam strašili, že jo, děti a získávali tu energii. Tak vypadá ten Alistar, jak kdyby tam strašil děti. Samuel? Tak se jmenoval ten chlup a tady modrý. Takový, jo. Tak nějak vypadá tady ten Alistar. Ale jo, jako, to je on prostě. No. Ale nejlepší bylo to očko. Vazovsky. Mike Vazovsky. Polák. Ale ty Poláci se dostanou všichni do pohádek. Se jich nezbavíme z toho solo queue. Tak si můžeš zahrát CSko, můžeš hrát s Rusákama, že jo, zase. Benzin Petrolévič na vtěnko. Já jsem mluvil jenom o tom, že mi ty hraje dobrýho Alistara, teď se bavíme o Disneyovkách, nebo to je Pixarovka, pardon, nechtěl bych někoho urazit. Nicméně sledujeme raději tenhle fight, o, výborný, neboť vypadá knockout. To, že G2 nachází dobrý engage, Xpect je sice od G2, pozor, je tam dobré účko, hrát se sami, ale přeci jenom Misfit stále ještě bojují, odchycený Hansama, to stejné Ignar, jdou do toho Redemption, stejně také Alfari, všichni z Misfits tohle přežijí. O, Power of Evil dal dobrou shockwave, ale ještě tam není to poškození. On zvolil takový defensivní build, Banshee's Veil, Mercury, boty. Je potřeba, aby Power of Evil nabral tu farmu, aby koupil Void Staff. To už koukám má, ještě by to tam chtělo hodit nějaký klobouček. Nebo možná klidně i Liandris. Já si myslím, že nemá tolik ability power, aby teďka stavil klobouk. To Liandris by možná nebylo špatné, vzhledem k tomu, že soupeřící tým má 3 tanky. Kdy samozřejmě Leandris má neskutečnou value. Má neskutečnou hodnotu, chcete-li česky. Každopádně tady to je teamfight, kde nám Misfits ukázali, že jsou schopni to uhrát.
Perks dokonce musel flashovat, Trick musel flashovat, Mety musel flashovat. Na druhé straně ta investice byla podobná, ale bylo to neskutečně těsné mezi oběma celky a navíc teďka spatřený Baron na Šorkou. Tady ta jedna Varda mimo pit spatřila G2, jak šli to na Šorpitu, ale teleport vybejtěný, to je to, co G2 chtěli. Takže momentálně Alfari nemá tady ten důležitý samodrospel. A hlavně na botlince tlačí velká vlna, kterou někdo bude muset jít odbránit z týmu Misfits. Dříve či později, otázkou je, kdo to tedy bude. Misfits odpušnou v první řadě tuto plane u té tier 2. Tu spodní vlnu by měl jít brát nejspíš také Han sama. Už jenom kvůli tomu, aby se co nejdřív dostal na svoje itemy, ale oni nemůžou riskovat teď někoho poslat na botlane a Alfari nemá TP. Takže asi nechají tu vlnu spálit o tu věž. Ta věž bude hrozně nahitována. Ještě k tomu tam ztrácí hrozně moc goldů. No, ztrácí tam dost farmy. Což je přesně toho, ta farma, kterou by potřebovali pro ty svoje carry hráče. Hansama už má 3 itemy, už tam nějaká Christians, je tam nějaká penetrace, ale že tam chybí ten Infinity Edge, který by se mu hodil. No a Power of Heal, ještě jeden Ability Power item. Ještě jeden Ability Power item, abych věřil na to, že v teamfightu toho udělá víc než Perks. Perks využívá tu zonu, kupuje tam hodně času pro svůj tým. Už si myslím, že jsou even. Už si myslím, že dobrá Shockwave teďka zajistí přinejmenším stejně tolik užitku, co ta LeBlanc, která tam chunkuje všechny hráče. Ona, ta dobrá Shockwave v tom minulém teamfightu byla. A udělala to poměrně. To ještě nebyla Void Staff. Já jsem si myslel, jestli jsi měl nebo ne. Myslím, že ne. Já vím, že po fightu jsme viděli, že jí měl a možná si ji hnedka po fightu koupil. Každopádně Orianna už jakoby je v té fázi, kdy by měla být silnější než LeBlanc. Záleží na tom, opravdu přesně jak říkal, jestli ta Shockwave bude dobře trefená nebo ne. A hlavně Trick může kdykoliv dát IQ combo, někoho zaultit a forcenout nějaký soupeřící flash, takže se musí držet na jedné hromadě, aby zbytečně nestráceli. Tady ten summoner spell. Už takhle tam ztratili nějakou tu farmu okolo botline. Ale vidět, že rozkaz zněl jasně, co nejvíc farmy pro Hanse samu, co nejvíc toho získá pro tvýho marksmana. To je pochopitelný. Už jenom kvůli tomu, že se vydává pro to QSS. Jestli to vůbec bude QSS? To by bylo jenom proti těm řetězům od LeBlanc v tom případě. Ale asi bude Beasord, Null Magic Mantle. To by měl být Mercurial Scimitar. Ale evidentně ne s velkou preferencí. Neboť by už tam mohlo přijít QSS. A on chtěl prvně Beasord. Teda KV meč. No, tady můžete vidět Misfits. Minulý ročník skončili na 4. místě. I to se více mi dalo považovat za úspěch tady té sestavy. A po odchodu Kaká, což je známý korejský jungler. A já se říct, že to je takový jeden z těch korejských junglerů z té spíš předchozí éry v Koreji, co se týče. Jako, on byl sakra dobrý dřív. Jako byl teď sakra. Teď už je jenom dobrý. Byl sakra dobrý dřív, ale teď už... Nevím, Kakao... Je to vždycky problém, když sebereš import hráče, který není úplně na té jakoby nejvyšší úrovni. Třeba má ty znalosti, že těžko ti je předážu, když jako neumí moc mluvit anglicky. A jako nakonec po té sezóně se rozloučil s týmem Misfits. Z jaké strany to bylo iniciované, to my samozřejmě úplně přesně nevíme, protože... Většinou takovýto oficiální oznámení je, že obě strany se dohodly, že ukončí spolupráci, že jo. Takže nevíme, kdo dostal bench, nebo kdo to rage quitnul. Ale většinou to je jako jedna z těch dvou variant, že jo. Dnešním dnem se loučíme, vždycky na pohřbu. No, pozor, pohřeb možná přijde pro Alfariho. Jo, a jde si pro ten Feast. Tam je ten Feast tomu Stone Plateu, ale Alfari se chtěl ještě healnout. Přeci jen, ale Xpect to nějak zvládne. V ten moment jdou Misfits do fightu. Je tam teleport připravený pro oba dva hráče, tím pádem Misfits musí jít buď hned, anebo vůbec. G2 si s nimi hrajou na kočku a myš a teď jde Trick dopředu. On je tam uzavírá, můj bože, a utíká pryč. On jenom kupuje čas, zatímco dvojice hráčů z týmu G2 tu pušuje inhibitor. A teďka by možná mohli startnout G2 i toho Nashora. Perks se tady může držet, může dál pušovat a pokud tady nepřijde víc než jeden hráč, aby to bránil, tak zbytek G2 by mohl zkusit toho Barona Nashora. Xpect má teleport a vypadá to, že ne, že se stáhnou do bezpečí.
Misfits tedy ztrácí, kdyby tady to byl výborný call a překvapení. Když Perx naportil, si myslím, že to bylo dokonce, na tu botlane a společně s Xpectem zabili Alfariho. Ten zatím 0-4-1. Je to spíš... Já myslím, že Perx nepoužil teleport. Já myslím, že ho používal až potom a pak ho zrušil. K naši orpitu, že chtěl portit. Mm-hmm. Protože když jsem se díval právě v moment, kdy tam Trix začal kupovat čas, aby rušil recally, tak Perx měl teleport ještě připravený. No, každopádně tohle je neskutečně nepříjemný scénář pro Team Misfits. Ztráta inhibitoru na botlane. Ještě k tomu důležitého hráče. Teď už Alfari musí na tom botu kempit pořád a jenom čekat na svůj teleport play. No, musí ho hodně šetřit ten teleport. Nesmíš se nechat jen tak vybejtit, ale zároveň nechceš nechat G2, nechat získat Barona Ashura, že ho G2 můžou získat rychle. To ono je ten Elder Drake s třema stakama, nebude nic moc. No, hlavně to bude G2, ty buffy se krnou úplně v pohodě. Když mají Cho'Gatha, tak jako těch, já nevím, kolik teda 12 true damage, jak s těma stakama, co má něco podobného. Když zapne stone play, tak to bude víc. Já si nejsem jistý, jestli to funguje i na monstra, ale vlastně se můžu podívat. Takže ti to za malou chvíli řeknu. Každopádně tady ten velký chlapeček, to nebude nic příjemného v teamfightu a viděli junior. Jsme to i pro Alfariho. Že prostě ten Feast mu sebere třeba třetinu životů. A to je tank. No, Power of Evil má osud svého týmu v rukou. Dobrá, Shockwave, a můžeme se bavit o tom, že stále ještě můžou vyhrát, ale bude to těžký. Perx má Banshees, má Zhonyu. Proti němu je Sven, který dá Spell Shield, který má Quicksilver. Takže ono, úplně chytit s Orianou tady tyhle ty dvě keríčka do Shockwave, to je hrozně těžký. No a v tenhle ten moment Maxlor zkouší nějaký play. Nebo G2 začínají Barona na Ashura, tady je teleport od Alfariho a Misfits si uvědomují, že budou muset jít do fightu teď nebo nikdy, dávají účko na Alistara. Zatímco Alfari hledá backline, účko chytá jenom jednoho, neboť Perx má Zhonyu a flashuje pryč a Sven v ten moment čistí teamfight. To je jeden kill pro něj, druhý pro Xpecta, Power of Evil padne jako třetí, účko od Hanse sami, jenom tak na styl, ale Svena určitě nezabije. Killing spree pro Sivir, G2 přejeli svého soupeře a jdou pro finish. A výborně, teďka zahráli G2 Perx, použil Zhonyu na tu Orianna Shockwave. Takže Power of Evil nenašel tu Shockwave, kterou potřeboval jeho tým a G2 si půjdou. Proto vedení v tady té sérii 1-0, ale Misfits hráli vyrovnanou partii. Téměř po celou dobu zápasu, ale pak si G2 začali ukrajovat víc a víc pro sebe. Nějakou advantage a se ziskem toho inhibitoru, to byl ten rozhodující moment. V tu chvíli vlastně tady ten vyhraný teamfight znamená, že G2 se ujmou vedení sérii a vyšlápli správně, proto aby získali čtvrtý titul v řadě. Kontrolovaná hra, kompozice, která dávala smysl a která v těch teamfightech přehrála svého soupeře. Jak jsem říkal, možnost chytit někoho Orianou tady v podstatě ani nebyla. Sivir si nechávala svůj spell shield jenom proti Orianě, co se týká Perxe, tak ten měl Zhonyu a viděli jsme konec konců v posledním fightu, že i když si stoupil na tu ball, přišla tam Shockwave, on se prostě zahodinkoval a byl úplně v klidu. Power of Evil, ať už hrál tu early game, mid game, sebe líp, prostě nemohl tady nic moc dělat. To stejné můžeme říct o Hansovi, který se snažil tahat se svou zájou, jak jenom to šlo, ale taky neměl moc prostoru zazářit. Já myslím, že tady to byla především ta kompozice, která prostě slavila úspěch. A když jsem si myslel, že Misfits budou právě ten tým, který díky té jak kdyby jednoduchosti té jejich AOE tým fightící kompozici ovládnou tady tenhle ten první duel, tak vidím, že jsem se šeredně pletl, protože G2 jsou zkrátka králové Evropy a hodlají nám to dokázat ještě jednou a znovu. No, no, dvě důležité věci v těch teamfightech. Na jakých místech G2 volili ty teamfighty, protože to většinou bylo ono. Oni, kteří začínali. To nebylo jakoby někde v lese, v uzavřených prostorech, ale okolo riveru, kdy se dalo jít z více stran na soupeře. To byla jedna věc. Na jakých místech a pak také, že oni výborně flankovali. Perx šel většinou z jedné strany úplně oddělený od zbytku spoluhráčů, aby buď to se Power of Evil zaměřil na něj, nebo třeba na zbytek týmu Mity skákal dopředu, takže vlastně třeba Sven zůstával vzadu úplně solo. A G2 nikdy nestáli ve třech, ve čtyřech nahromadě, tam byla jenom jeden taková pěkná Shockwave. Když se právě fightilo v jungli, tak tam našel Power of Evil pěknou Shockwave, to byl teamfight, který ani jeden tým nezískal kill, a bylo to hodně těsné na obě strany. Od té doby G2 prostě vybírali
lepší pozice pro ty teamfighty pro sebe. Tak aby Oriana nebyla taková hrozba, tak aby Hansama nebyl taková hrozba, co se týče těch rootů. Aby ne, prostě nebyly přes ty pírka, přes nějaký choke, přes nějakou rovnou plochu. Na to si dali výborně pozor hráči G2 Esports a proto oni jsou tak obávaní, protože oni opravdu vědí, jak mají hrát ty teamfighty. Uvědomují si sílu soupeřících hrdinů a jsou schopni si to v tom zápase říct a přizpůsobit se. Jo. A tam nebylo moc možností, co trestat. Můžeme říct, že Trundle Pick nebyl nějak výrazný v tomto zápase. Mytheo Alistar dělal jednoznačně víc. Abych se nedivil, kdyby tomu klukovi už sakra toho Alistara zabanovali. Raději, ať hraje toho Tama. Raději, ať hraje prostě Treše. To je jedno, ale on s tím Alistarem fakt hraje úplně exkluzivně. Naprosto výtečný flanky, skvělý odchyty, prostě neskutečný mechaniky a přehled ve fightech. To je to, co šlechtí Mytheo. A zrovna s Alistarem to dokážeš proměnit na úplný maximum. A říkám, asi hrát proti Mytheo, tak největší strach mám aktuálně z jeho Alistara. Já myslím, že tohle to by si měli nechat projít hlavou i hráči týmu Misfits. Uvidíme, co se připraví do další série, do dalšího zápasu, neboť série samozřejmě ještě nekončí. Stav je tedy 1-0, my si dáme krátkou pauzu, mezi tím můžete s námi hlasovat na lolesports.cz.sk facebookové skupině. Já jsem osobně hlasoval, že 3-1 vyhrajou G2, zatím jsem tomu asi evidentně blíž, ale doufejme, že to nebude třeba ještě přímější, než jsem si myslel. Doufejme, že to G2 nedají 3-0, no. Abych byl fakt nerad. Misfits hrajou ale jinak docela solidně. Počkáme si na to, co připraví v dalším zápase. Za malý moment budeme zpět. Na viděnou. To play a champ that can just scale into it because Expect is not really the player that would punish him. I think Mauka is also a very good pick into Leblanc if you want to force yourself into those 5-5 teammates around the mid lane. So the idea was pretty good, I would say, from both sides. Yesterday you talked about Cho'Gath being a trap in a couple of scenarios. Why was it fine here? I think in this case, you think like Mauka. Now it's Mauka. Yeah. I think the big difference here is Jarvan as an engage. Cho'Gath can act as a kind of tool to just follow up on things. Also in this case, since Leblanc is going to be split pushing, Cho'Gath is going to be split pushing. The enemy team is going to be forced to engage. Cho'Gath, when you have an enemy team running into you, you have a much easier time landing your spells. You do. Mauka is your favorite champion, so we will go ahead and look at the analysis. No, no, I think. Mauka is fine into Cho'Gath, but you just have no pressure, basically. The main issue is, I think, they have weaker jungler, even though it ended up that Misfits had the best jungle in the early game, because Jarvan did a level 2 gank mid, and then they had Tell wherever was Jarvan until level 5 or something. So I think early game was pretty even, but I think it came down to like picks and bans in mid game. I just think that Misfits drafts couldn't do much in mid game, in my opinion. They couldn't force on them, and as soon as they're in the bad spot, then G2 could just force on them, because they had Jarvan, they had Alistar, and they had Cho'Gath. Like, they had so many tools to do something, and it's not like Maokai can force on like Sivir or LeBlanc, right? And it's not like Sejuani can't force on them either, unless he gets a really good flank or a really good ult on LeBlanc that he don't expect. Mm-hmm. So, yeah, I don't think Misfits had much tools to do something mid-game, and I think G2 had a lot. Yeah, that's what it looked like. This was a replay where Misfits tried to force something, because I think they had the feeling, we know we're going to get in trouble if we scale, just wait to scale into late game, so we want to make something happen. I think the main thing with LeBlanc, and when you're winning the side lane pressure, then the enemy team are going to be put in a position where they have to pretty much force on the mid wave, take the mid wave and then step into the Nash area and put themselves in a position where they force Nash. So the enemy team are going to put themselves where they have to just team fight. That is the only kind of win condition that Misfits had in this time around. Orianna, sure, she scales well, but she has to be put in those team fight situations. And of course, G2 is just going to make sure that they avoid them with the TP play and just farming more efficiently on the sides. Yeah, unfortunately for Misfits Gaming, G2, they get a huge fight just a bit later in the mid lane, brought to you by Acer Predator, when it was completely even, but they win this one and they just propel themselves into the mid game. I think in this case there was a time where they just were not on time to catch this midway. They tried to come in from a weird angle, and of course look at the Sivir just auto-attacking freely. No one touched her ever in these team fights because they just came from a strange angle to contest this midwave. Yeah, the Sivir we saw yesterday also, Reckless had a great performance on it. It's starting to be bannable, especially in the hands of someone like Sven. I think, like, in the actual meta, the team fight depends so much on, like,
whether the carries can hit or not. So in this team fight that we just saw, for example, Hans couldn't hit anyone, and Alistar comboed Orianna, so both carries are not hitting, right? And meanwhile, Trundle ultimated Cho'Gath, but no one can hit him because Hans is not there yet, and Orianna is being comboed by Alistar, right? So G2 just had the upper hand in this team fight, and there's nothing that Misfit could do to like kill the Cho'Gath eventually. No, and all that they did was kind of hover around Baron because they were constantly afraid that G2 was going to take that Baron. And if we take a look at kind of the other team fights, first one I want to show is where there weren't any kills, but it just shows how G2 is on the same page, that Perk's power play with the TP behind them. And that's what he's been doing all playoffs. I think this is another case where Misfits are trying to take the shortcut to go through their own jungle instead of just walking through mid, force the enemy to show up on the wave, and then walk as a group towards the Nashor. Of course, I agree that they have very little tools to win this game, but the only way for them to gain any pressure at all is to get the mid wave, walk as five towards Baron, and try to force it. Yeah, it didn't work out for them. Here's the play then later on where they will kill Alfari in the top lane. They will divide their attention, and then they will have two lanes pushing, and in the end, be able to get the power play over Baron. So it was kind of textbook play from G2 from that point on. I think G2 did a bit the same as we do usually. It's like when the game is like in a really stale position where both teams are not really doing much, you just look at on the side lane, right? Because it's not like G2 can just run at them because they have Trundle pillar, unless they get really good flanked by Jarvan on Orianna, but even though he has flash, right? So maybe they can kill the Jarvan as they engage, and he's too far from his team. So yeah, it depends on how the game is, and right now they probably felt like they couldn't do much, so they just look on the Maokai. They probably didn't see LeBlanc, and the miss was probably said too late, so maybe they could have tried to force Baron earlier, like get deeper vision, a lot of small things. Yeah, for sure. I agree with your sentiment that I think with their team composition, the LeBlanc with the TP on bottom is just going to be a ticking time bomb. They're going to try to pressure on bottom. They can't just force Nash straight up. Marcus is going to ult and they're going to just run in, of course. So their play is to slowly take the bottom inhib, make sure that the enemy team can't do Nashor. And in this kind of situation, they have to just make sure to understand that they're on a ticking time. They need to just run it down mid pretty much and just force that Nashor because they can't tank it for a long time. They need to force that 5v5. So TLDR, when you look at the next game for Misfits, that they now need to shake it off. Do they just need to make sure they have more power in the mid game? Is it as simple? I think they could have eventually do something in this game, but it's really like you don't see that when you're playing. Like, for example, you're just controlling vision, right? Like, maybe in this game, Sejuani needed to go for flanks instead of looking to just group as four. So they need someone to do something, right? It's not like Trundle Pillar just going to force a fight. They will just run away. So what their tools are is Maokai and Sejuani, but Maokai is really often a side lane. So unless he TPs behind them and have a really good flank, they're not going to fight a team fight. So Sejuani had to do something in this case, and they are just like seeing each other every time, so yeah, they couldn't do much. No, it was a really tough game for Misfits Gaming in the first one in this best of five when the Kings of Europe, rather, are looking to reign supreme yet again here in the finals. Meet us back here for game two right after this. It is game one in the best of five. The summer split title is on the line. And I hope you're putting your hands together that just like the fans, it's G2 taking on Misfits. It's not enough of a lead to truly speak of. That's a dive onto Perks and he's going down. Misfits, make that look easy. Orianna. Nice. Maokai. Maokai and Ash. Nice. Spell shield needs the Nature's Grasp, does nothing, and the shockwave will get interrupted and not catch anyone from G2. That's a kill onto Alfari. The second Nexus turret will be falling, and G2 are one step closer to the trophy, winning game one.
Arne, ty jako nelajkuješ posty na Facebooku, jo? No co to je? Co to je? Ani jeden like? Facebook stejně nikoho dneska už nezajímá, všichni jsou na Instagramu. No a tady paní v podprsence, tady v pyžamu. Však tam jsou jenom samý buchty a žrádlo, ne? No a co bys čekal dneska, stejně nikoho nic jiného nezajímá. Tak žrádlo mám, už jsem nějakou buchtu, neznáš nějakou? Barney, pojď mě vyfotit. Hashtag HTPNT, šel jsem na party, svítavý hype, svítavý město gamingu. Dávej odběr na Instagram hitpoint.cz. Pěkný holky, žádný žrádlo. No filter. Tyhle ty trička už všichni znáte. Nuda. Ale teprve teď přichází ta pravá bomba. HTPNT, tam chybí nějaký písmeno, co to je za blbost? Proč hit point? Protože, vole, hrajeme karty a máme co? Nemáme nápady. A nemáme čas na vlastní nápady. Jo. Objednávej originální trika. Objednávej trika právě teď. Kvalitní hudba je základ pro kvalitní draft a ten nám předvedli především hráči týmu G2 Esports. Nemůžeme říct, že by Misfits pro sebe neměli nějaký silný picky, to sakra ne, ale využití v teamfightech tu tam. Orianna Shockwave v jednom fightu možná trochu relevantní, jinak Zero, že by tam Zaya dokázala něco udělat, taky ne. Na druhé straně Sivir to krájala úplně stejně jako LeBalanced. Takže pojďme zpátky do draftu, pojďme se podívat, jestli znovu G2 projde podobný draft. Tentokrát Misfits na modré straně, takže malý změny už by tam byly. Ban Cassiopeia jakožto blind pick proti Perksovi, nebo respektive jakožto možnost blind picku pro Perkse. No a G2 teďka budou uzavírat svým třetím banem, já bych se nedivil, kdyby to bylo něco podobného, co v předchozí hře. Třeba Tristana. No a ti dva super silní marksmeni jsou tedy mínus. Ale Zaya je k dispozici. Pokud by Hunt sama chtěl opět takovém zápase. No, znovu může přijít Sivir. Může přijít Sivir, ale zatím co jsme viděli, tak Zaya bývá taková ta třetí priorita většiny marksmen hráčů. Trošku je překvapil ten Bana Jarvana od Misfits, když oni mají first pick a mohli by brát i ten silný flex pick. A opět přichází hodně velká priorita na Orianu. Co si budem, Power of Evil je... Ne úplně OTP Orianna hráč, ale Orianna je jeho nejoblíbenější hrdina. A je pravda, že on je hráč, který inovuje buildy, který vymýšlí za ní různé nesmysly v uvozovkách. Kdyby si řekl, tyjo, Orianna zná Shortu, ten to nemůže v teamfightech fungovat, voilà, může.
Power of Evil ti to ukáže. Takže jestli je on na nějakém hrdinovi confident, takzvaně, jak se říká, tak je to právě Oriana. Ale já mám strach, že G2 s tím moc dobře počítají. A v moment, kdy proti Misfits nebanuješ Orianu, tak víš, že proti ní jdeš hrát. A když ji nezabanuješ dvakrát, tak dvakrát proti ní máš nějakou strategii. No, a vypadá to, že strategie bude Lucian na midlane s největší pravděpodobností. Piknutý pro Perkse. No, Lucian na botlane jsme už ho nějaký pátek neviděli na kompetitivní scéně. Tady přichází ta Zaya. Vypadá to, že Ignari doplní o Thrashe, což je jeho takový, se říká go-to pick, takový ten hrdina, který ho hraješ úplně nejradši. A ve chvíli, kde je volný, tak neváháš si ho klidně blind picknout na botlane. Jenže G2 stále mají tu dobrou odpověď v podobě Sivir, která je dobrá jak do té Zaya, v pohodě uhraje ten matchup, taky rychle zapušuje tu vlnu minionů, tak proti Thrashovi samozřejmě, protože máš možnost jak zabránit tomu huknutí. No, uvidíme, jaké budou další bany. Já si myslím, že Misfits možná budou chtít odstranit toho Alistara společně s Tahmkenchem proti Mithimu, aby trošku jakoby Mithiho forcili z té komfortní zóny a Mithi nám musel ukázat nějaký další pick, který má k dispozici. Když samozřejmě těch variant je tam ještě několik, vždycky se jakoby může jít pro toho protektícího supporta Veselu, Lulu, Jany a podobně, případně Morgane, kdyby chtěl. Když Mithi většinou také právě hrál tady ty supporty, jako je Thresh, jako je Tahmkench a podobně. Něco takového je mu bližší. A samozřejmě i ten Alistar. A vypadá to, že ne, že Misfits se více bojí toho Cho'Gatha. Ten tam dělal solidní paseku. Když porovnáme přínos Cho'Gatha a přínos Mauke, tak bylo vidět, že prostě Alfari s tím Maukem toho nevydržel ani tolik v toho teamfightu. Soupeřící frontendce, i když třeba našel root na dobrý target, tam nebyl žádný připravený follow-up. A si to není matchup, který by znovu chtěli Misfits získat pro svého top lanera. No, evidentně všeobecně proti Orianě bývá odpověď Sivir. Takže ta bude brána asi vždy, když bude k dispozici pro tým G2 Esports, pakliže Misfits opravdu půjdou každou hru pro Orianu. Rumble je tady z té dispozici, ale není, je v banu. To by byl ten AP hrdina na top lane, ve chvíli, kdy máš dva AD hrdiny, dva marksmeny, který by ti dodal magické poškození. Nejspíš znovu přijde nějaký mílý support pro Mithiho. Může to být buď Alistar, Tahmkench, nebo klidně ten Braum, to už je jedno. Víceméně výsledek bude stejný. Mithi bude hrát agresivního supporta, ze kterým může dávat playmake. Alistar, to je prostě v jeho rukou absolutní bestie. Takže tam není moc co řešit. Misfits teďka tady budou muset blind picknout svou top lane a doplnit kompozici o nějakého junglera. Sejuani tam není. Je tam Gnar? A je tam Gnar. A je by to 100% měl být Gnar pro Alfariho. Otázka je, co má připraveného X-Pack, protože s tím Gnarem se víceméně dalo počítat. Když přichází Shen, to mě osobně třeba překvapilo ve chvíli, kdy Gnar je volný, tak si myslím, že by to bylo lepší i vzhledem tomu, že víš, že budeš mít winning matchup na top lane s největší pravděpodobností. A poslední pick. Já bych se... Klidně by se dal Zek, ale... Do Gragase, do Alistara, je tam hodně knockbacků. O, oh, jdeme dvě do jiného stylu. Rengar společně s Shenem. No tím pádem ten Shen pick už dává mnohem větší smysl. A je to takové to staré bombo combo Rengar, Orianna, Shen. A tady může přijít ten Gnar nebo Maokai. Oba dva picky jsou otevřené. Je dobře, že Ignar nehraje ve stejném týmu jako Ignar. Protože to by se nám zase pletlo. Myslíš... Ignar aha. Se někam vydali spolu. Ignar se vydali spolu. Tak, je to tady Maokai jako volba pro G2 Esports, jakožto pátý pick do jejich kompozice do rukou X-Pacta. No a Orianna společně s Chichi Rengarem v jungli. To je kombinace, která je smrtelně nebezpečná. Thrill of the Hunt, neboli účko od Rengara, může sloužit jako perfektní deliver té koule doprostřed teamfightu, pakliže tam najde dobrý engage Rengar. Jsme ale viděli, že G2 nedělá problém hrát kolem Orianny, že jim nedělá nejmenší problém stavět se tak, aby ta ball nikdy nemohla odchytit ty důležité targety, aby se nedostávali do situací, kde je prostě soupeř přejede skrze jedno AOE teamfight combo. Budou tentokrát dělat chyby? Vyjde to tentokrát, protože já mám pocit, že Misfits zkouší to stejný, ale trochu jinak.
je to hrozný riziko hrát hrdinu jako Rengar a to je jeden z těch piků, můžete vidět, supporta týmu Fnatic s nějakou slečnou, která ho doprovodila na samotné finále. Každopádně je to prostě riziko hrát tady ty non-meta hrdiny, navíc viděli jsme, že třeba můžou fungovat, ať už je to Aurelion Sol nebo Vel'Koz a takový podobný piky, ale já si myslím, že úplně meta je nejpřesnější pro hrdiny jako Rengar. A Misfits hodně jakoby napikovali to Rengar kompu. Ten Shen je jednoznačně braný kvůli tomu, že máš Rengara do jungle a chceš prostě otevírat teamfighty ještě s tím Orianna Ballem. Není to poprvé, co Rengara vidíme, konec konců už si na to můžeme udělat názor. Byl to Duskblade Rengar, normálně full AD, prostě to tam hodil ten damage a damage tam byl. Otázka je, jestli je to prostě takový sneaky pick, prostě je to assassin v jungle víceméně. Ty všeobecně nejsou moc populární už jenom kvůli slabému crowd kontrolu, který dodávají svému týmu. Na druhou stranu na to plane Shen, pokud tam může přijít Shen účko na Rengara, k tomu Orianna Ball na Rengara. To může být kombinace hodně nebezpečná. Přátelé, pojďme se podívat, jak to zvládnou chucí z Misfits. Neboť výzva je obrovská. G2 eSports. Přes všechny ty profejlené zápasy a nepovedené potyčky v tomto splitu znovu začínají dominovat i v samotném finále. No a rovnou jdeme do pauzy. Nějaké problémy se zvukem. Audio se sluchátky. Jež tak to mě vyplý? Teď mu zapnou mikrofon a bude vypadat. Jo, už dobrý, kluci, už můžem. Dobrý, už se slyšíme. Ale jestli si vypnul na těch sluchátkách mikrofon, tak doufám, že to pak budou říkat aspoň ve studiu, to by bylo docela vtipný. Ale vypadá to, že to bude něco jiného. A doufáme, že to bude na krátkou chvíli, přece jenom minulý zápas vše fungovalo v pořádku, takže to nemůže být nic hrozného. No, fanoušci jsou natěšení na to finále. Misfits jsou jeden zápas pozadu. Mně se líbí, že chtějí jakoby hrát ty kompozice, které mají natrénované, že chtějí prostě protlačit ten svůj herní styl proti tomu stylu G2 eSports. Ano, první zápas byl těsný, prohráli ho těsně, přišla nějaká adaptace, přišly nějaké změny, ať už v tom draftu samotném, tak si myslím, že in-game. Možná to jejich soustředění bude směřováno na jiné linky a ty matchupy jsou téměř úplně jiné, než jsme viděli v minulém zápase. Málo piků zůstalo stejných. Až víceméně na botlane. Tam je hodně podobných hrdinů. Jsem osobně rád, možná, že Misfits upustili od tohoto play matchupu, protože ten Maokai do Chagata se mi nezdá být tak dobrý. Ten Maokai tam hrozně trpěl v tom zápase, nevydržel vůbec nic v těch fightech. Na druhou stranu, Chagat se nám opravdu profiluje jako neskutečně silný pick. A vzhledem k tomu, jak se blíží Worlds, tak pokud nepřijde nerf v posledním patchi, tak si myslím, že i na světovém šampionátu Chugal bude hraný téměř všemi regiony. No, je to hrdina, který disponuje velkým crowd kontrolem, společně s Glory, i tam je ta mobilita. Francouzi jsou neskuteční. Radosti zrobili tři mexické vlny. Užijte si mexické vlny, než půjdeme na NALCS. Tam už to moc netolerujou. Ale ti to obecenstvo v Paříži, to je něco neskutečného. Pojďme na to, hra číslo jedna je za námi a čeká nás hra číslo dvě. Výborně. Ty mexické vlny byly dobrý. Ale to byl konečně se taky dal nějaký dobrý vtip, že jo, po tom prvním zápase. No, Misfits jsou v něco složitější situaci. Když jsme viděli G2, tak jak jsme je znali z předchozích splitů, vychlili ten zápas, se dostane do mid-game, do late-game je vyrovnaný, tak prostě G2 dokáží konzistentně porážet ostatní celky. A minimálně té regionální úrovni. A ono, i na té mezinárodní, že to nejsou korejské týmy, tak G2 často ty vyrovnané zápasy v early v mid-game jsou schopni dotáhnout do úspěšného konce. Největší problém, který se jim stával na mezinárodní úrovni, je často, že early game pro ně byla katastrofální a děli tam jednu chybu za druhou. A to dneska nepadá, že by mohl být ten scénář. Já jsem se snažil rozpoznat, co skandovali. Protože skandoval Let's Go Teamfight. Já jsem tam slyšel, že to připomínalo takový německý heslo, tak mi to trošku zarazilo, ale to asi nebude. Německý hesla ve Francii asi ještě no ne. Právě, no, mně to tak fakt jako připadalo, tak jsem byl z toho trošku zaražený, ale nenechme se vyrušovat.
třeba tam řvali recept na crème fraîche, co ty víš, v Paříži můžou být ledajací. Já budu pozorně sledovat, co Maxlor vymyslí s tím Rengárem. No, myslím, že jsme všichni. No, okolo midlane se bude hrát hodně moc. A Maxlor jako bude mít to poškození. Aby klidně v early game mohl získat nějaký kill a perks, který chceš hrát agresivně na midu s Lušnem. Ale ve chvíli, kdy jde proti tobě Rengar, tak si musí dát pozor na nějaký gank, protože samozřejmě Rengar má nejen damage, ale má tam nějaký crowd control, kdyby se nechal trefit tím Bola Strikem, nebo jak se říká e-Bola, tak to může to na spellu, který většina hráčů používá na Ečku. Jako na svojí klávese. Tak by perks mohl jít hodně rychle k zemi. Ona ta čečí, když tam rozjede ty drápky, která má hodně poškození, když tam máš nějaké extra itemy. Ale je to zase jeden z těch piků, který nehraje téměř nikdo jiný než Misfits. A zrovna tady tomu non-meta piku jsem trošku skeptický. Ať se mi třeba Velkost nebo Aurelion Sol líbí jako pik Counter LG Gaming a dával tam smysl v těch zápasech, kde byl piknutý. Aurelion Sol teda spíš byl vždycky zabanovaný. Asi úplně nebudu favorizovat tady Rengara. Level 3 invade proti Trikovi. Jedna V1, kterou by Rengar měl úplně v klidu přejet. Taky tam Trik dostal solidní poškození, něco vrátil zpátky. I díky Courage of the Colossus, ale nemyslím si, že úplně sám bude schopný bojovat o ten red buff. V případě, že se Maxlor rozhodne, že si ho prostě vezme. Tady nenechá vyresetovat ten Ken. Wow, výborný hook! Naprosto skvělý hook, Mythy musí použít Exhaust. Navíc přišel i heal, přesto Mythy mu nezbylo moc životů. No, Ignarav ukazuje, proč je Thresh jeho nejoblíbenější hrdina, že je s tím pickem konfidentní. Se snaží hrát hodně agresivně na botlane, zatím to vychází. Pěkný společit ozvena, který mu vrátí manu. No ale dva summoner spely za cenu jednoho. A Mythy naštěstí pro něj měl ještě dost poušnou dispozici. Maxlor evidentně nemá v plánu opustit soupeřící jungle a nejenom sleduje, jak Power of Evil hraje. To je úplně prostě přepnul o 200%. Tohle není Oriana, která vzadu farmí, čeká na itemy do teamfightu. Tohle je Oriana, která tady 1v1 totálně ničí Lušna. Outtraduje ho, pushuje ho pod věž. Ještě pořád má svoje potky, má summoner spely. Perks pořád na polovině. No ale na botlane. Začíná i Sven s Mythym trochu osmělovat, ale Sven už nemá moc many. Maxlor celou tu dobu bojuje proti Trikovi, ale tohle mu nevyšlo. Tenhle red buff ztrácí a ztrácí navíc spoustu času. No a Trik získal nejen toho velkého kraga v té předchozí situaci, teďka získal i ten red buff. Takže jak říkal Maxlor, tady ztratil hodně času a nezískal nic. No, tady ta agresa se mu zatím nevyplácí. Těch životů má pomálu. Takže Trik z tady toho všeho vyjde o něco lépe. No, Perks byl nucen jako první dojít si do báze, takže Power of Evil by mohl mít lehce lepší nákup. Co to bude Lost Chapter? Ne. Ne? Jo o. Dva do rany, poušny, tak nic. A já myslím, že si půjde pro tu manu. No. Nějaký trinket, nějaký... Ono nevidí. Oh, tak to je smulička. To by bylo takový flashando. Maria. Takový flashando do W a first blood pro Xpecta. No, Maxlor aniž by to viděl, tak se teďka znova narodil. Víte, Zvená Mytho, kteří jsou v pátém finále v řadě. Z toho mají dva tituly. Oni vlastně hráli, to bylo ve Spring Splitu, před rokem, tak hráli právě proti té staré sestavě G2. Myslím, že tam prohráli Origin 3-1. To byl G2 absolutní nováček v evropské LCS, ale neskutečné překvapení vůbec, že se probilo do finále. No a pak dokázal vyhrát samotný split a rozjel opravdu dominanci v našem regionu. No, ani Nesto nevypadá, že by G2 chtěli polevit. Čtvrtý titul v řadě to je něco, co se žádnému týmu před nimi nepodařilo. A G2 jsou k tomu dnes o krůček blíže. Nějaká party okolo midlane, ale Power of Evil výborně opět pracuje s mnou minionu.
Má ji připravenou pod svojí taretou, takže vůbec tam není žádné riziko, že by byl ohrožen na životě. Ta přerušená lanterna Hansama tady dostane ten stun od Mityho. Ale pěkný hook, je tam ten Ignite. No to jsou pořád fair tradey. Další defenzivní exhaust v podstatě na cooldown od Mityho. Ono přece jenom hrát proti tomu Ignitu není úplně sranda. Tady Ignar čekal do poslední chvíle. A prostě získává botlane Misfits ty summoner spely a získává je v podstatě zadarmo. Trade za životy, to je worth, to je rozhodně worth. Ignar se nebojí tady tradeovat ty basic ataky jeden za druhým, tam sype do té Sivir. Přece jenom on si to dohýluje zpátky. A on ani tolik životů nepotřebuje se svým supportem. No ale potom, po těch menších potyčkách, early game, je to až na botlane klidnější. Zatím Maxlore, který se snažil jenom soupeřící jungle, teďka tady uzme blue buff pro Power of Evil, ale potřebuje ten level 6, než zkusí nějaký gank s tím Rengarem. Ona ve chvíli získá Trill of Dawn, tak to nebude nejlehčí někoho zabít, jsem zvědavý, kam bude směřovat. Spíš okolo midlane, pokud by Perk hrál agresivně, ale ten se tam bude mít připravenou nějakou vizi od Rika už v té době. A dá si pozor na pohyb Maxlora ve chvíli, kdy prostě Rengar nezíská ty killy, což je něco, co on potřebuje. Přeméně jako každý ten AD hrdina nebo AD assassin v jungle, ať už je to Kane nebo Rengar, tak podobně. Se potřebuje získat nějaké killy, potřebuje získat nějaké goldy, aby mohl být efektivní v tom zápase. Trikovi úplně v pohodě vyhovuje to, že si farmí, víc má nějakou identičné zkušenosti. A Maxlore zatím hraje druhé housle v tom jungle matchupu. Oni ani. Jeden z těchto junglerů zatím nehraje ty první, podle mě. Trik byl úspěšnější v těch potyčkách v té jungli, ale že by tam vyloženě přišel nějaký playmake, nějaký first blood, nějaký úspěšný gank, to se úplně neděje, takže můžeme říct, že je to zatím farming matchup a otázka, jestli dokáže toho hrdinu Maxlore využít v teamfightech, protože Trik to má jednodušší. Prostě Gragas je teamfight hrdina, objektiv hrdina, bude platný vždycky. A Rengar, bůh ví. No, já se zvedavý, co bude Maxlore stavit, jestli postaví rovnou ten Duskblade, nebo si ještě vylepší jungle item na Warrior's Enchantment. Až potom by případně třeba šel pro ten Duskblade build a nějaký ten kill itemy, což by mu samozřejmě zabralo o dost víc času. Každopádně, kdo za stolik nefarmí je zven na botlane s Mityem, protože ty ztrácí téměř 20 CS proti Hansu Samovi s Ignárem, ztratí tam nějaké summoner spely. Opravdu botlinka Misfits hraje výborně a je to hlavně Ignar, který trefoval jeden hook za druhým. Kalen pokusil nějaký ten trade, kde Perk se, ale tohle to všechno stálo hrozně moc many. Tady je připravený Maxlore, zezadu přichází Trik. Misfits si to rozmyslí a stáhnou se zpátky, ale Perk se donucený i do těchto tradeů pomocí účka, aby získal nějakou tu lane dominanci. No, my to tady dostal téměř za polovinu životu v tom tradeu. Výborně hraje Hans sama s Ignárem a se i zven tady dostal nějaké poškození. Seméně jen tak. A to ani Ignar nemá level 6, ale on tam výborně jenom huknul, my ty ho pak ho odhodil do Biránu, my ty chtěl dát agresivně to kombo, aby to bylo přerušeno a to jsou takové ty trady zadarmo. Prospěch hráčů Misfits. No. Se nám blíží nějaká první větší akce okolo botlane. A jungleři se pohybují okolo, když se podíváte, tak Shen samozřejmě má připravenou Spin United. Takže Misfits by tady spíš mohli dostat nějaké přičíslení, ale jsou okolo enemy tarety. A víc Maxlore bude spatřit na té control bardě. Tohle nevíde. Tady by G2 hej, to bude nějaký brutal museli sport. Chtít zkusit nějaký outplay. Jdou s účkem, ale ne. Dobře Ignar čte hru. Háže tam tu lanternu, spatřil Gragase včas, aby se stihli stáhnout. Ignar přišel to nádherně tu situaci. Lanterna použitá na vizi. Hej, zachránila ten případné otočení situace od Trika, protože mi okamžitě dával body slam a flash, ještě by někoho hodil hlouběji po tu taretu. No samozřejmě Mity měl připravený exhaust, měl připravený Unbreakable Will, že by byl schopný odprotektit svého marksmana.
A tam i přesto, že Alfari by mohl followovat se Stand United, tak by to nejspíš pro Misfits nedopadlo vůbec dobře. A pokus all-in ze strany Power of Evil, a to je spálený heal od Perkse. Sám mě to překvapilo, že to dalo ještě relativně málo damage. Jsem čekal, že Perks to bude mít teda daleko těsnější, no ale tady no, to bude mít možná teď. Thrill of the Hunt a Perks je donucený do flashe, Maxlor ho chaseuje dál. To je first blood pro tým Misfits. Tady přichází trik na counter gang, Stand United společně s healem. Znovu se Misfits podaří obehrát se o soupeře. A výborně se Alfari počkal na poslední chvíli, aby ten štít byl co největší, protože ten po té změně není jakoby staticky velký, ale je podle toho, kolik váš spoluhráč ještě má život, a čím méně má, tím větší je ten štít. Ale pozor, Hansa má, je tady v nepříjemné situaci. Bude nucen odflašovat do bezpečí. A zase jenom takový pošťuchování na tom botu. Výhodnější pro G2, pro změnu. No, je to si to pošťuchování, ale nebezpečný. Na obě dvě strany a Hansa má se ztraceným flashem, se teďka musela hodně velký pozor. Každopádně trik tam zaplatil za tu svou agresivitu, se snažil trade Power of Evil pod svojí vlastní taretou. Ten trade prohrál, musel použít heal a navíc měl málo životů a Maxlor zareagoval výborně. Došel si pro ten first blood, který jde pro něj. Warrior's Enchantment už je dostavený. A už tam přichází ten Longsword, takže to vypadá, že to bude ten Duskblade. Bude to ten agresivní Rengar. A Maxlor má docela vydařený začátek nakonec. Když sbírá ten kill, tak získá tam nějakou advantage, ještě jenom ta situace nebylo nic, co by tady Perks mohl udělat prostě, bo jasně, že přijde na flashování. Trix zareagoval výborně, ale bohužel pro něj. Explosive cask nebyl k dispozici a Alfari byl ve správný čas připraven. Se svojí Stand United ta komunikace od Misfits byla pravotřídní v tady té situaci a ujímají se Godlidu. Když je to pouze 1000 goldů, i díky té farmě, kterou Hansama má lepší oproti Zvenovi, tak je to něco, s čím se dá pracovat. No, tady lane swap, iniciální od G2 Esports. Hodně rychle pospíchají, aby získali tu taretu jako první, ale uvidíme. Protože Misfits budou rychlejší. O vteřinku. Možná ani to ne, ale Misfits tady to vychází. O, shockwave. Na prázdno. Power of Evil. Ten nakonec volí trošku jiný styl buildu. Proti tomu Marsmanu na midlane. Rot of Ages postavený pro Orianu. Ne tak častý item, ale je to jedna z možností, jak se vyhnout tomu té možnosti, jakoby, že když to řeknu Lucian Assassine, že tě prostě vymaže na to jedno kombo všech cooldownů společně s Kalingem. Tak buď to postavíš armory, nebo postavíš životy. On sama, ale bude chaseovaný od Xpecta. A G2 dokonce začínají Heralda, tady je Maxlor a Chicha začne skákat. Se toho vůbec nebojí, Maxlor ale doskákal relativně rychle, ještě běží pro tu lanternu, ale čekal ho tam stun na cestě. Line gauge byl hodně uspěchaný, Alfari to zkusil nějak divoce dopředu s Maxlorem, ale tohleto jungler Misfits neměl nárok přežít. A Power of Evil ani neměl shockwave na nějaký follow-up. Tady to Misfits nevychází, G2 z toho získávají, tedy ten kill. A něco lepší scénář pro ně a navíc co získá Zven, který potřebuje jakékoliv goldy, které dostane, aby se dotáhnul na Hanse samou, ten byl na tom, ale stejně měl být ještě o něco lépe. No a jednou ta situace, Alfari jde in, ale je hodně hluboko a navíc teďka po zádu zůstal Ignar, takže tam není follow-up na nějaký crowd control treše, který byl potřeba. Výborně trik ještě odhodil právě Ignara pryč z toho fightu, takže ani Hook nebo Flay nedokázal koupit čas pro Maxlora, aby se dostal na tu lanternu. A teďka Misfits, tady jim to úplně nevyšlo, ten engage, ta komunikace tam nebyla dobrá. No, zaplatili za to smrtí svého junglera. Botlane Misfits teďka tady tancuje okolo Mythyho. Tam je ale Xpect, hnedka trojice hráčů. Co jenom na botu není věž, takže Xpect teď má dost času, který může investovat tady tohleto info a pro tenhle ten pohyb na mapě a pak si jenom přerotovat sfarmit botlane. Ale už by měl pomalu vyrazit, neboť Alfari to bude mít pušnutý a bude tam možnost jít někam ze Stand United playem. No, tím je to klidnější early game, ale to je víceméně, co jsme od tady té série mohli očekávat. A i vzhledem k těm pickům. Jediný, kdo vlastně se snaží o tu agresi, je Rengar, když má připravený tedy Off the Hunt. A ve chvíli, kdy i Stand United je připravené, tak myslím, že Maxlor se může vytáhnout mnohem víc. Jenom v té minulé potyčce nebyl připravená Shockwave.
nebyl připravené Stand United a prostě bylo vidět, že Maxlor je neskutečně skrši. Ještě navíc vzhledem k tomu, jaký zvolil build. A on potřebuje minimálně tu Stand United, aby mu Alfari koupil nějaký čas navíc. A ta midlane tady za Perksem nemá úplně nejvíc životů. Nějakých 15%. A to je objektiv, který by Misfit hodně chtěli pro sebe. A vidíme, jestli pro něj nebudou brzy usilovat. Že případné zabití Perkse by asi to jistě znamenalo právě tady té tarety. A Misfit přemýšlí dokonce možná i nad tím Heraldem. Nebo minimálně nad vyvoláním nějakého fightu okolo něj. No, Maxlor tady začíná tady ten objektiv a samozřejmě zisk Geralda by klidně mohl znamenat zisk té top lane tarety. Pokud ten Herald bude správně využitý, co si myslím, že použít toho Heralda na midlane, když ta tureta má až tak málo životů. By možná nebyl úplně nejvýhodnější. Trik přemýšlel nad tím, že zkusí stand steal. Nakonec skočí do pitu, ale má připravený bodyslam, dostane se do bezpečí. A dobrý call od Misfits a alespoň nějaký objektiv, vzhledem k tomu, že je tam Cloudrake, což klasicky vůbec nikoho nezajímá, tak Herald se tady nabízí jako nejlepší možnost, jak získat nějaký objektiv bez většího rizika. No, ale Perks teďka ví, že tady nikdo nebude poblíž a vydává se na botlane, ale Maxlor už je také na cestě. Tady to vypadá, že by mohl mít 2v2 a pokud se podaří Misfit zabít hodně rychle Alfariho, tak by to pro ně mohlo dopadnout dobře. Alfari čeká se s tím tam, ten byl dobrý a tady je Maxlor. A Alfari padá k zemi, Perks ho tady totálně vymaže a nejhorší na tom je, že tady už je zbytek. To je double kill pro Lušna, double kill pro Perkse. Za cenu flashe a healu a 3 killy pro G2 nám dávají pocítit tu midgame sílu Lušna. A Perkse stálo ho to heal i flash, ale přežívá tu situaci. Alfari už měl hodně málo životů a Perksovi se víceméně podařilo zabít. Téměř předtím, než tam dorazil Maxlor. Takže se nemusel vyrovnat s dvěma hrdiny. Jenom je to Titanic Hydra postavená na Shenovi, takže damage ten Shen má. Ale tanky staty, hlavně armory, tam prostě nejsou. A to samozřejmě Alfari bude hodně rychle napravit. Vidíme, že Power of Evil, to bude ten Ashur Stud, společně s Rot of Ages. Taková jeho specialitka. Já se bych nedoporučoval to stavit nikomu jinému, ale Power of Evil jako main Oriana hráč ví, co si může dovolit, a pozor Alfari. Říká, možná si nemůže dovolit tohle. Trik netrefený. Explosiv kázal, nakonec se Alfari dostane do bezpečí. Ale že to bylo riskantní, co jste viděli sami. No, Trik tady ještě se trošku zapomněl, super z té džungly, jo, a to se hodně zapomněl. Skáčeme, skáčeme. Teď hledá ten výborný hook. Tady je hook. A Perks najednou v 1v2 zabíjí Jance samu, ale tady je Stand United, to kompletně vyruší celou akci. Perks se z tohohle nedostane, srovnáno na 3-3. Ale je to Ignar, kdo získává ten kill, a to je škoda, ale Herald je připravený, ten teďka může být použitý na midlane. Max, tady by mohli Misfit seed pro tu tier 2 na midu, vypadá to, že ne, že budou pospíchat na top. Jsem trošku si říkal, že vzali dva killy a mohli zkusit nějaký velký objektiv. Nakonec ano, Herald na midlane a jde se pro Nashora. A teď si G2 musí vybrat, co budou dělat. Ignar tady nachází Xpecta, ale Xpect ví, že se může pustit do Ignara, protože zbytek jeho týmu bere to na Shora, ten padá docela rychle. Padá hodně rychle, přichází Mythy a přichází zároveň zven. Mythy okamžitě odhazuje Power of Evil, ten nemá nejvíc many. Xpect získává kill na Maxlorovi, najednou je celá Baron akce tu tam, nebuď Smite není k dispozici a Mythy stíhá vyflashovat před touhle Shockwave. A tady to úplně nevyšlo pro Misfits, jak si představovali. Ta midlane tareta je stále naživu, tom to vypadá, že nakonec ani ten Herald to nedokáže zjít a navíc Xpect pokračuje v tom chaseování, ale měl by se dát pozor. Někdo z jeho spoluhráčů nemá tolik životů, ale Xpect je hodně tanky. A tam ty defenzivní staty a jsou to G2, kteří do toho agresivního callu. Alfari má připravený teleport, ten tam bude moc portit, ale Power of Evil nemá žádnou manu. Hansama na tom také není úplně nejlíp a tohle není něco, co by my si mohli dovolit nechat. No a přichází iniciace, G2 hledají Power of Evil, ten nemá manu. Tady není vůbec co řešit, Power of Evil bez many, bez summoner spellů padá k zemi. Steel Blue Buffu a G2 ovládají řeku. Power of Evil naflashoval přes zeď, na Mythyho, a ten jenom se svoje W hodil zpátky ke svému týmu. To vypadalo hodně vtipně. No, Oriana půjde k zemi, ale ten Nashor Call byl ubráněný. To je to nejdůležitější od týmu Misfits. Ještě jednou ta situace,
Víte, ten Baron Nashor dělá hrozně poškození do Alfaro, protože ten nemá armory a Xbox se tady pouští dopředu společně s Mitym. To jsou dva tenky hráči, Zen si výborně pohlídá svoji pozici, nenechá se rutnout, nenechá se odchytit. No a tady teďka Ignar se vydal někam, kam asi neměl. To rozhodně ne, Barislem a tam očeká smrt. Expect si odnese tento kill a začíná přesně ta hospodská potička, o které jsem mluvil. Takový to ty jsi mi drz do piva. No ale proč tu... Tady ta potička je pár dobře, oni byli behind v tom zápase. Poměrně dost, ale co jim podařilo se trošku stabilizovat. Když prohrávají na goldy, tak už vedou na killy. Zkušenosti jsou víceméně podobné. Máme na level dohromady hráčů, tak je to srovnané. No ale Misfits jsou stále v lepší pozici než v tom minulém zápase, navíc ten Duskblade už je dokončený pro Maxflora. A tomu přidá dost poškození a tady se bavíme o tom, že soupeřící kompozice má dva marksmeny, kteří mají výbornou frontlinku, to ano. Ale co se týče protektu, ve chvíli, kdy ty marksmeny si půjdou někam farmy na slanlinku a tak podobně, tak budou náchylní na to usmrcení a ve chvíli Perks a Zven nebudou farmit ty sidelinky. Nebudou si chodit pro tu extra farmu, tak samozřejmě budou lehce behind oproti soupeřícím carry hráčům. A toho by Misfits mohli využít v těch fightech. Je to taková otázka, jestli si chceš běhat na tu solo linku a farmit si tam a doufat, že tě prostě nepřijde reknout Rengar společně s Shenem. A nebo radši obětuješ tu farmu a necháš ji třeba Expectovi, který se tolik nemusí bát, že by na něj prostě nebyl Rengar. A i ve chvíli, kdyby to Rengar udělal, tak Expect bude žít hodně dlouho. A jeho tým může zkusit na short fight, může třeba doběhnout i do té situace. Není to úplně, že by Maxlor chtěl běhat až na botlane, aby šel usmrtit Xpecta společně s Alfarem, protože to by jim zabralo poměrně dlouho. Další odchyt, zase Power of Evil. On nemá cooldowny, ale je tady dobrá Shockwave. Odchyt a Stand United v poslední vteřině. Minus Oriana, tady Alfari. Slashuje pro tu lanternu, Sia se jen tak dostat do bezpečí. G2 eSports ale mají plány úplně jinde, ti chtějí pušnout tuhletu mid věž a možná přemýšlí nad tím Baronem. No a Obrofil se nechá odchytat, čekuje v bal na tři hráči, jenže tady to je Nashor suit Oriana, tam potřebuje ve fightu žít hodně dlouho. Rozdělat hrozně moc autoataků a jediné co Expect musel použít byla Glory, on zapnul Glory, dobil na range na W, odchytil. Pavrov, Ivla. No a teďka německý midlaner ze zmetků dělá lehké chybičky v těch fightech, v těch situacích. A musí se na to dát pozor. Protože tady ten zápas si Misfits nemůžu dovolit ztratit, když se dostaneš 0-2 behind a pojď se ještě jednou. Tady Power of Evil se dostal do otřesné situace a výborně zahrál Expect. Všechny ty crowd control cooldowny užil výborně, navíc Alfari může být rád, že přežil za investici toho flashe. Tam to měl hodně těsné. No a G2 opět v té midgame. Nám ukazují tu svoji sílu, jak nachází ty odchyty, jak otevírají. Titani nejsou teamfighty, to jsou fakt čistě jenom odchytávání na hráče. Trestání chyb, jednou je to odchycený Ignar, pak je to odchycený Power of Evil. Tak jsou rázem dva killy. A když se ty killy rozdělí Perks a Zven, tak se trošku dotáhnou na soupeřící hráče. Přestože třeba Power of Evil byl ahead na midlane, 1v1. Hansama měl mnohem lepší farmu, než Zven to má stále, ale Zven už tam pozbíral jeden kill, dva asisty, Perks ten sám sebral tři killy, dva asisty a Perks už na tom asi bude něco líp než teďka Power of Evil. G2 projevují tu dominanci naprosto jednoznačně, teďka ve všech ohledech tlačí Misfit zpátky, Duskblade pro Rengara tam je, takže může zkusit nějaký ten catch na Perkse nebo na Zvena, ale tam je moc protekce. Tam je moc protekce a G2 se prostě nerozdělují. Trenér týmu Misfits vidí, že tohle je špatný, nebo G2 začínají Barona, pokud tady nepřijde nějaká Krull Shockwave, tak to nebude vůbec dobrý. Hook na Mithio, tady je engage. Glory byla popnutá, ale G2 se nedaří najít vůbec žádný fight. Tady je solidní Kalin, hook ale trefuje Perkse. Flash od trika, G2 jdou do fightu, který vypadá velmi pozitivně. Z boku přichází zmíněný Maxlor, který chytá jenom Mithio a celou tu dobu tady Perks společně s Expectem. Jsou ní zadní linie týmu Misfits. Najednou Perks flashuje dopředu, bere si double kill, ještě hledá toho Alfario s Power of Evilem. Nahání se zbytkem G2, zmíněné dva hráče, ale pořád dva Misfits jsou mrtví. A G2 tady zahráli parádně, hlavně Perks si výborně pohlídal svoji pozici, tožnou tam několik spelů soupeřících hráčů, usmrtil jak Ignarat a pak finishnul Hanse Samu a G2 jdou do toho callu.
Mity má flash, takže on teďka může naflashovat třeba na Power of Evil a hodit to ke svým spoluhráčům. Pokud by chtěli, ale musí se pozor na své životy. Tady přichází to kombo. Barona Žer má 3300 životů, ale Power of Evil je naživu stále. Ale nemá manu a nemá Shockwave. Chce tam zkusit nějakou čistkou. Bere jeden kill, jde po něm, ale okamžitě expect a tohleto G2. Tohleto už si zkrátka políraj. A neberou další kill, jediný přeživší. Vypadá to, že bude Max Lor, který utíká. Ale G2 prostě z každé situace výjdou o něco lépe. No, z každého fightu vytěží nějaký kill pro sebe navíc. Ale tady ta otočka na Shora byla riskantní. Nevyšla úplně tak, jak si G2 představovali. Na Shora zůstává naživu. Odezdali tam hned několik killů. I když našli tam ty odpovědi. Ale na gold je to stále vyrovnané. Misfits prostě jsou v kontaktu. To je jenom o tu exekuci v těch fightech. Tady to Misfits zahráli parádně. Oni šli do engage. My ty popne ultimátku, teďka se disengage, se stáhnou. Takže skončí mi toho ultimate. Skončí to glory. No a v tuhle chvíli krásný hook, jenže pojďte se na trika, společně s expertem. Jako tady udělají paseku a hlavně Maxlord vlastně skočí na Mityho, ale tomu je to absolutně jedno. Mity má tolik crowd control cooldownu, že ho dokáže udržet daleko od sebe a ochránit svůj život. No a Perks tady výborně najde Hanse samu s investicí svého flashe. Předtím usmrtili Ignára a sebere tady ty dva killy navíc. Celkově z té situace. A tady navíc Power of Evil stále měl Shockwave. A prostě tady Shockwave nedělá tolik poškození. Vzhledem k tomu buildu, který má. Jsem hodně zvědavý. Ne, on neměl Shockwave, to byl jenom Spectator Book. Takže Power of Evil nemohl použít Shockwave v tady té situaci. Ta byla na cooldownu. Ta Void Staff je pro ně rozestavená. A ve chvíli, kdy Voidstaff bude dokončená, tak Power of Evil začne dávat o dost víc poškození než momentálně. Takže v porovnání s Perksem, Power of Evil nedělá vůbec nic. Perks má 7-2-2, je neskutečně mobilní v těch fightech. Nebojí prostě se naskočit, ať už na Hanse samu, nebo na Power of Evil. 1v1 ví, že ty fighty vyhraje. I vzhledem k tomu, jaký má zvolený build, má tam lifestyle, má tam životy, má tam Phantom Dancer, což je víceméně takové... Takže další pokus. Přichází Stand United a Misfits hledají engage, přišel tam dobrý hook, ale jenom přerušení. G2 se vrací zpátky do Baron Pitu a začínají shredovat Barona Nashora, který má 3000 životů. Power of Evil nemá ale úplně nejlepší pozici, přichází tam s tou Shockwave, ale stejně Smite půjde pro G2, ti hledají engage. Misfits tady tohleto nemůžou přežít, oba dva hráči, kteří šli dělat frontlinku, padají k zemi. A to je hrozný scénář pro Misfits, protože ty nemohli ani v pěti. Hráči jít do toho Nashorpitu. 5v5, když G2 začali Nashora a tankovali toho Nashora, tak prostě ten Nashor jim nedělal tolik poškození. A my se tam nemůžou dostat, ten Rengar nemůže skočit do pěti hráčů. Z toho by instantně by byl zabitý. Shen ultimátka byla vybitěná docela brzo. Že Alfares tady snaží najít nějaký flank, nějakou pozici na taunt. On se pustí dobře do toho pitu, tauntne dva nebo tři hráče, ale Power of Evil taky nemá nejlepší pozici. Hansama bude odhozený a prostě Ignar s Alfarem v tu chvíli jsou hrozně hluboko a zase to byl Mity, který tam dělal výbornou práci pro svůj tým. Vyzvonil Maxlora, takže nehrozil nějaký smite steal. Pak potankoval Unbreakable Will, soupeřící damage a ještě tam přihrál Ignara. Jako free kill pro svůj tým. A teď jsme ve fázi, kdy prostě Alistar už stále bude dělat v těch fightech větší přínos pro svůj celek než Thresh. Thresh je spíš hrdina, který v early midgame může nacházet ty odchyty. Může nacházet takové ty outplay situace, ale čistě do teamfightu, ale stále je skutečný monstrum. Se jenom když na hrdinu nemusí stavit žádný tanky staty a vydrží tolik poškození, kolik vydrží Mity teďka se svým Alistarem. A ještě máš dost crowd controlu pro svůj tým, tak to udělá svoje. No a G2 budou brát teďka jednu tady to za druhou, to je číslo 4, ještě jim čekají dvě věže druhého řádu. Na midlane a na botu. A Mainline se rotuje právě teď, Hansama má hodně málo životů. Ten by se spíš měl stáhnout, už byl jsem použít heal. A ta botlane vlna pro G2 je docela daleko. Takže je otázka, jestli spíš neskusí tady ten inhibitor. A vypadá to, že ano, a hlavně Misfits nejsou vůbec připraveni, aby to bránili. To vypadá, že bude inhibitor zdarma. A navíc to na short buffu bude ještě zbývat minuta a půl. Misfits se absolutně nemůžou vytáhnout. Maxor mezi tím tady farmí, ten krakem. Ale ne, že on by nějak mohl pomoct tím wavecleerem. On by spíš dostal jedno kombo od Mityho a byl by instantně vymazaný.
Pokus o další engage od G2, tentokrát možná i ten závěrečný. Vypadá to, že Mythy společně s Xpectem si můžou dovolit tam běhat úplně jak se jim zlíbí. Zbytek G2 zatím bere... Přihrávka, vymazaný Power of Evil. Power of Evil je minus, tady tohleto, to je tragický pro Misfits. Celou tu dobu tam dole tancuje Maxlore, ale ten nenašel ani malou skulinku v obraně G2, kde by mohl skočit na tu backline. A mě na Maxlora skočil Perex a Maxlore musel flashnout do bezpečí. Maxlore jde do recallu, Xpect to stejné, ale má teleport, vrací se zpátky. G2 jdou zkrátka pro tady tenhle ten finish, ať už se to líbí s jejím soupeřům, nebo ne. Získávají kill číslo 2, jdou pro Nexusové věže. Těžko říct, jestli se vůbec Misfits k něčemu nadechnou v zápase číslo 3, neboť v zápase číslo 2 jsme viděli jednoznačnou dominanci celku G2 eSports. A králové Evropy znova odchází do šaten o něco spokojenější. No a série možná bude o něco rychlejší, než jsme předpokládali. No ale ne, že by ten začátek zápasu byl od Misfits špatný. Oni měli gold lead, měli advantage, ale nedokázali z ní pracovat. Mezitím G2 nacházeli ty odchyty, i přestože to měly být spíš Misfits, kteří budou nacházet odchyty, když měli Thrashe. Měli Rengara společně s Shenem, ale to se nedělo. Power of Evil často umíral jako první, ať už v těch fightech, nebo se někde prostě nacházel v situaci, kde se nacházet neměl. Ten Maokai v Xpectových rukou udělal hrozně moc, společně s Mythym a jeho Alistarem. No a vypadá to, že G2 prostě těch karet, které dokážou zahrát, je víc, že to není jenom jedna kompozice. Teďka nám ukázal Lušna, jako odpověď na Orenu, ten fungoval dobře, i přesto, že se Perks třeba dostal lehce behind, tak pak pobral hodně moc skillů prostě v těch teamfightech. Na konci zápasu byl dokonce legendary Perks se svým Lušnem a v těch fightech toho dělal mnohem víc, než prostě Power of Evil na Orioně. Uvidíme, jak se nám k tomu vyjádří analýz deska. Jenom připomenu předtím, než se dáme pauzu, že na Facebooku Hitpointu ještě můžete s námi hlasovat o tyto figurky i díky našemu novému partnerovi Predator. Jsou tam v podstatě jednoduché podmínky soutěže, takže na to mrkněte o pauze a za malý moment se uvidíme zpátky. Doufejme, že ne u posledního zápasu evropského LCS. Well, very convincingly, Trevor, I think that is the TLDR. Fantastic game by them. A lot to talk about here, and I want to zoom in on some of the people that we highlighted before the game, especially Perks. He went for his Lucian in this one, and you know, we're not going to lie about it. He hasn't had the best games on Lucian in the spring split so far. So before we get to the facts that we saw in this game, why did you not like it on Perks or in the compositions that G2 likes to run before this game? I mean, before the game happened, I thought that a stable mid laner that didn't need to like necessarily win his lane would have been eventually better. I can't remember like what were banned exactly, but if there's something more stable against Orianna, if they could have got Syndra, I would have liked it more. Mm-hmm. If it was if he was able to do it. However, like the draft of Misfits allowed Maokai to be way too strong, so he could just run it down and then Lucian could actually damage. So I think there's like, yeah, it was a big issue that the Maokai became so big and that they had Alistar, so Lucian was able to hit in teamfight. And Lucian was more valuable. We're going to talk later about how G2 seemed to use the Maokai a bit better. I do want to take a look at the first blood because it was on Perks, brought to you by Acer Predator, but it was kind of the only thing that happened. But Yamato, you specifically did want to take a look at this replay. I feel like when it comes to Lucian, I think what Soaz touched on is the fact that if with their composition, they just need safety. Against Rengar, you just want safety, and later on you want to transition into a 1-4 situation. Lucian likes to be in that split push situation where he's pressuring and being the split pusher himself, but in this case they need to play a 1-4, they need to just be the team that forces on Nashor. Syndra is of course much safer in these scenarios. That it was a first blood goes against Perks, but they didn't wait long. G2, they recognized the fact that he couldn't fall too far behind, and I was looking at this side, this next dive bottom lane, as a good move from G2, but you also pointed out that it wasn't enough foresight from Misfits playing with a Shen.
I think Misfits in this case need to recognize that they are heavily behind on tempo. They need to make the defensive play into bottom, not force onto the Shen. They need to walk into mid, catch the mid wave, and then, of course, alleviate some pressure from the Shen. But right now, they're forcing on the bot side. Of course, G2 is heavily ahead on tempo. They're the first people onto the bottom side. And of course, you want to play away from the Shen with the Rengar. Yeah, we see their perks as Lucian. We have a bit of a comparison between the Summer of Average and this game. This was definitely a standout game, and I know he's not going to hate us for this one because he played really well. And he made some good plays. Yeah, he made some good plays, and I think he was one of the people that we were looking at. On the flip side, we haven't seen a lot of that mid jungle synergy of Power of Evil and Maxor, which had been so successful coming into this or up until now. Why do you think, Soaz, that that's not been able to happen? So first game he played Sejuani into Jarvan, so he need to have a stable early game sort of. He cannot like go for too many ganks, even though he was really far ahead because Jarvan got a level 2 gank and then he could farm up and he got his Raptors and like he was just like one level ahead on Sejuani. Yeah. So he could still do things. We saw him doing ultimating mid and getting a pick on LeBlanc, things like that. Second game, well, he have Rengar, so they tried. Unless Perks is playing on like the wrong side, it's really hard for Rengar to get ganks off mid. And so he can like after 6 obviously, and then they got a pick. But it's not like they can do so much. They can only force when Rengar have ult sort of. And I think they're putting themselves kind of in a troublesome situation by putting that Rengar, and I'm not saying that it's like garbage or anything, but when we saw Maxor going for the Rengar and then the Kane was in the series versus the Unicorns of Love when they were already winning heavily. And I feel like maybe in the second game of a best of five where you're still trying to adjust and risk being put on match point, it's a bit risky. I also think that G2 made a really good play in this game. Like they noticed like bot lane was really volatile and they went for a swap on, like, even though they didn't get first set, it didn't matter too much because it just allowed them to play the map instead of like just going for just 2v2, 1v1 and eventually getting ganks to like get the turret or something. So they don't want to have like the Rengar and Shen going on bot and eventually trying to dive them or something if they are low HP, so they just swapped and it allowed Maokai to free farm as well, so it was pretty good from G2. It was a good read on the game, a good read on the macro in that game from G2. And Yamato, you were saying how when you saw Misfits playing and when you've seen them playing these last two games, you feel like they've kind of reverted macro-wise to their spring split performance against top teams. I felt like when you watch Misfits against the lower teams, they were very, very strong macro-wise. Against the stronger teams, I felt like that faltered. And I recognize a lot of that in this series because the first initial game, they had this composition where they had to play it the same way G2 did in this one. Play a 1-4, don't play on the sideline, just make sure you're the ones forcing on the Nashor, making sure that you're in the position where you are forcing the team fights. This time around, they have the Rengar and Shen, they don't want to be in team fights at all. They want to be the ones playing on the side, but of course, G2 recognize this very well. And the big difference is, why I don't like Rengar too much is the fact that, you know, the difference is LeBlanc has a TP, the top laner they had as well, of course, has a TP. Rengar doesn't have a TP, doesn't do anything to give you any mid lane pressure. I am not too big a fan of the Kitty Cat. Not too big a fan of the Kitty Cat. Let's take a look at some fights where the Kitty Cat indeed couldn't also find the flanks that he was looking for. Even though this is not looking too bad in the end, we're going to get a hook on Perks. We're going to slow down there because it looks like it is a winnable fight for the Misfits, especially in this particular moment. So who's not doing their job or who is exceptionally doing their job on the side of G2? I think like they are they communicated really well when they wanted to force on them, and also Mithy is just zoning out the Max Lore, so it's basically a 4v4, but jungle versus support, it's just better on the G2 side, and like eventually Misfits could have won if they are like not that behind maybe, but it just looked like the Maokai was too tanky, honestly, to Misfits to do something. Yeah. It's like if you compare the contrast in champions, Rengar against the Gragas in a teamfight situation. Rengar is so small compared to the Gragas. Same with the Maokai and the Shen. And then you have Lucian and the Sivir, very hard to get onto these people when an Alistar is playing goalkeeper. So they were playing the macro game properly. They forced the Baron and put themselves in a winning position through that. Yeah, not just the goalkeeper. Iker Casilla style it was from the side of Mithy. He is just having a phenomenal playoffs and phenomenal series on Alistar. So everything's going well for G2. They seem to be peaking.
and peaking very well, and they're set at match point to take their fourth championship in a row. So Misfits with their backs against the wall, their first time playing the finals. Hussein with his one-year plan, and this could be the icing on the cake. What change do they make, Soaz? Can I change my prediction to a 3-0? Yes, you can. So nothing. No, I think it's I think in game two they sort of went for their pocket pick sort of with the Shen Rengar. Mm-hmm. Didn't work very well for them. I'm not sure. I think I would like them more for them to go more for a team fight comp and more scaling. Like in game one. Sort of the same as game one, but with like more tools, because they didn't have enough tools in my opinion. Like Maokai was not a tool to do something against them. Also, I'm not really sure about bot lane. I think it's pretty similar, but it's really hard to force on a severe team, I feel like. It's much easier to force on Xayah eventually if you have tools. Like, there's a lot of different scenarios. Like, both teams have to go through them and see what's best. Yeah, I think you don't really see a solution for Misfits. It doesn't feel like it. There's Soyamato, not an immediate solution. We need to move on. So do you Misfits, have one? They need to step up their macro game, and I think they need to start banning Sivir, blind picking a sport that is actually good into the Alistar, and make sure that Alfari is on a carry. That we're getting the fadeaway. It means the we have to stop talking. Oh my God, it's do or die for Misfits Gaming as they are on the verge of losing the fight for the championship. We'll see if they can do like the BGs and stay alive in the series when we return. Both coaches Hussein and Joey shake hands as they leave stage. G2 are up 1-0 in the championship series. A jump in from Maxwell, he's chunked down. The barrel sends him backwards, gets a battle roar heal before Sven takes him out. Hunt Summer's now on the front line. Power of Evil is delivered by Miffy. Perks takes him down. Alfari's on the front line. He's got one. That's a second for Power of Evil before Alfari goes down. Now Maxwell's jumped in. Perks and Sven are going to drop the fight. That's a double-double for Perks. G2 knock over the Nexus turrets, knock over Misfits. They're knocking over the upstarts, the former Challenger squad, and G2 0 in the finals. Barnet, jako nelajkuješ posty na Facebooku, jo? No co to je? Co to je? Ani jeden like? Facebook stejně nikoho dneska už nezajímá, všichni jsou na Instagramu. No a tady paní v podprsence, tady v pyžamu. Však tam jsou jenom samý buchty a žrádlo, ne? No a co bys čekal dneska, stejně nikoho nic jiného nezajímá. Tak žrádlo mám, už jsem nějakou buchtu, neznáš nějakou? We'll be right back.
Barney, pojď mě vyfotit. Hashtag HTPNT, šel jsem na party, svítavý hype, svítavý město gamingu, dávej odběr na Instagram hitpoint.cz, pěkný holky, žádný žrádlo, no filter. Tyhle ty trička už všichni znáte. Nuda. Ale teprve teď přichází ta pravá bomba. HTPNT, tam chybí nějaký písmena, co to je za blbost? Proč hit point? Protože, vole, hrajeme karty a máme co? Nemáme nápady. A nemáme čas na vlastní nápady. Jo. Objednávej originální trika. Objednávej trika právě teď. Nevím, kolik nadšení teďka projevovat. Možná to není až tak těsný, jak jsme doufali. Zatím 2-0 G2. Pojďme na draft, přátelé, a držme palce Misfits, protože ať už je váš váš favorizovaný tým kdokoliv, my... Pokyny z produkce, víte, to tady takový jako složitý, jo? Jako... A ať už je váš favorizovaný tým kdokoliv, my přece chceme vidět aspoň 4 zápasy, ne 3-0. Come on, co to za finals? Dobrá, pojďme na to, pojďme do draftu, podívat se jak G2 a samozřejmě tým Misfits napikují tentokrát. Bude tam zase Rango? Nemyslím si, že přijde Rengar od Misfits Gaming. Ta jejich kompozice prostě nenašla takovou advantage v early game, aby mohli snowboardy v tom zápase. A otázka je tedy pro co tady půjdou. Misfits Gaming, jestli třeba neskusí něco jako Elise, prostě junglera, který je agresivní, ale má mnohem lepší genky než takový Rengar a více zaměřit na tu early game, protože ve chvíli, kdy mid game dopadla vyrovnaně mezi Misfits a G2 Esports, tak G2 dokázali vyhrát ty potyčky, vyhrávat ty teamfighty, brát objektivy nebo získat objektivy navíc. Takže to vypadá, že Misfits se nemůžou na tu makrostrategii, jako na tu taktickou hru vyrovnat G2 Esports. A je potřeba změnit ten jejich styl hraní a je to jejich pick up on fázi, přichází první adaptace, to je pick Alisara, aby ho neměl mity pro sebe. Což si myslím, že není vůbec špatný plán. Uvidíme, jestli teďka si G2 vemou nějakého marksmana. No, vezmou tu Sivir, ale já bych prostě no, poslal tu Sivir do banu. Sivir nechceš úplně hrát proti Alistarovi. Už. No, to je pravda. Ale to si radši vemeš Morganu a pak si můžeš říct marksmana, jakého chceš. Třeba Sivir. třeba už Sivir, ano. To je pravda. No, nicméně, teďka Misfits můžou piknout svého marksmana, což by mohla být Zaya, a poslat Sivir do banu, což by mohl být reálně dobrý strategický krok, jak se zbavit tady tohoto silného marksmana, který evidentně fakt dobře funguje proti Orianě. No, je to
jsme jednou viděli Hlušna piknutého, teďka by se nabízla jako možnost, a já si myslím, že to je něco, co Misfits budou banovat, toho Hlušna proti Orianě. Vzhledem k tomu, že toho magického poškození momentálně G2 mají dost a Perksovi to docela fungovalo na midlane, ten jeho Lucian, takže to bude něco z věcí, kterou si myslím, že Misfits tak na 99% by měli dát do banu. To je jedna věc. Navíc jim vlastně tomu G2 chybí Marksman a midlaner. Marksman role už byla zasažená a v kombinaci s Morganou se těch piků dá zahrát to mnohem víc. Když máš Morganu, máš tam ten Black Shield, tak třeba teoreticky mohli jít i pro hrdinu jako i Jinx a podobně, přestože se tak často nehraje v tady té metě. Že nemá nějaký ten safe spell nebo něco, aby jak si zachránit kůži v té fightech. Mm-hmm. Ale stále tam zůstává ta Sivir otevřená. A teďka si myslím, že musí vybrat. Zabonem Sivir nebo zabonem Lucian. Pravda, že Perksova odpověď v podobě Lucian nebyla vůbec špatná na Pekoriany a Perks měl dobrý zápas. Perks měl dobré pozice a v teamfightech tam vyváděl neskutečný peklo. Skákal zprava doleva, resety basic ataků, resety animací, poškození. Tam rozdal několikanásobně víc než Orianna, na tom se shodneme. Nebo ani jedno. A pustit Sivir s Lucianem zase. Navíc jsme viděli, jak skvěle funguje Cho'Gath se Sivir. Pořád může přijít Sivir takeaway. S tím, že Zvenovi necháme záju. No, já si myslím, že Sven úplně v pohodě může hrát oba z těch hrdinů. Takže uvidíme, co tady zvolí Misfits pro sebe. A bude to top laner. Renekton tady se postaví Cho'Gathovi a šetří si ten potenciální counter pick na botlane jako poslední pick. Sven si teďka může zvolit, jakého hrdinu bude chtít a... Já bych klidně šel znovu pro tu Sivir. Mně se jeho Sivir hodně líbila. A konec to vypadá, že Sven má možná i trošku jiné plány, než to jsme předpokládali, půjde pro Kug'Mava. To je Marksman, který v Evropě není zase tak často hraný, ale v Americe jsme mohli vidět už včera jeho sílu. No a tady je ten Lucian, o kterém jsme mluvili, to si myslím, že je něco, co neměli úplně nechávat. Dnes je otevřené, ale stalo se a přichází Draven pro Hanse Samu. Agresivní Marksman, ne tak často hraný v tady té metě. Mimo solo queue, ale je to jeden z piků, který Hansa má rád hrál v minulosti. Hrával v Challenger Series, občas myslím, že ho zahrál v LCS. No a kdy jindy riskovat, než ve chvíli, kdy prostě prohráváš 2-0 a musíš nějak překapit soupeře. Takže přichází ten Draven, přichází agresivní, hodně agresivní hrdina. Ale hrdina neskutečně náchylný na to, že prostě dostane výmaz v teamfightu. Zvlášť, že tam pro ně nebudou žádné shieldy, jediné, na co on se může spolehnout, je jeho frontlinka, která bude poměrně velká. Je tam Alistar, je tam Sejuani, je tam Renekton. Ale ve chvíli, kdyby se někdo pověsil na Hanse Samu, tak Hansa má může hodně rychle přijít o svůj život. A víc tedy to bodyslam kombo do flashe nejspíš by teďka směřoval v těch fightech právě na soupeřícího Marksmana. Draven je jakoby hrdina, který se snaží hodně hrát dopředu. A hodně se dá jakoby predikovat jeho pohyb podle toho, kam budou padat ty sekery. Že si nemůžeš dovolit ve fightech prostě ty sekery nějak extra ztrácet. Chceš minimálně jakoby dvě sekery mít k dispozici. A to je něco, s čím prostě dobré týmy dokáží pracovat. V tom čtení pohybu, který bude dělat soupeřící Marksman. Což je jeden z důvodů, proč si Draven nehraje tak často, jako se třeba hrával v minulosti. No, pojďme na to. Já mám takový strach, že tohle už je jenom takový poslední výkřik Misfits zkusit něco zahrát, co agresivního, čím přetlačí svého soupeře. Ale třeba se pletu, třeba je to vymyšlená strategie, která pro Misfits bude fungovat. Zápas číslo 3 na spadnutí G2, zatím ve velmi komfortní pozici v BO5 sérii s vedením 2-0. No a Paříž dává novou energii do krvi Misfits. No, ta energie, kterou Misfits rozhodně budou potřebovat. No, Ignar nebude mít nejpříjemnější matcha proti Mithymu. Pokud Mithy bude svoji Morganu hrát správně, pokud Mithy bude používat Black Shieldy včas na správné targety, tak Ignar bude hodně připravený o tu sílu, kterou Alistar má i na té lince, co se tradu týče. A ten Black Shield je většinou dostatečně silný, aby zavránil veškerému tomu crowd controlu, když bude směřovaný na jednou ze soupeřících hráčů a
Mici se zvenem, určitě je ta zkušená botlinka, že se nestoupnou prostě na sebe, aby jenom jeden z nich nemohl dostat ten knock-up. A ten druhý dostal tedy veškerý crowd control od Ignára. A já se na to botlinku těším, jestli budu chtít hrát agresivně. Ono teoreticky Misfits budou mít neskutečně silný level 2, kdyby dostali level 2 dříve než jejich soupeř. Tak Ignára prostě může naflashovat, dát knock-up a hodit někoho ze soupeřů ke svému týmu, pokud Mity začne s Darkbindingem, což většinou Morgana hráči dělají. Ale ne nutně, to musí být případ pro Mityho. No a je vidět, že G2 jsou si to moc dobře vědomi a začnou okamžitě pushovat tu botlinku. A nebudou chtít dostat level 2 později. Teďka úplně nevím, na co tady zven s Mitym čekají. Čekali nějaký late invade od hráčů Misfits, ale ty místo toho napolovali. Pro svého junglera, nebo jestli tady G2 jakoby fejkovali, že polovali. Svýmu junglerovi to bude asi spíš ten scénář. Že G2 se tvářil, jakoby, že polovali pro Trika, aby Trik zkusil nějaký překvapivý gank, který by měl být asi směřovaný na tu botlane. Takže Draven je hrdina, kterému si dá shutdown co nejdřív v tom zápase. No, tak nechceš mu dávat ten cash-in. Navíc, pokud se nepletu, je tady tenhle ten Draven už po nerfu. Na ten cash-in. Na tu pasivku. Já si myslím, že to je v tom patchi 7.16, nebo v tom patchi, který je teďka live. Tady to neplatí, ale jestli jsem 100% nejsem. Každopádně nerf na Dravena asi překvapil na jednoho hráče. Takže by se zrovna jako Draven v té metě nějak často hrával, ale občas se v pečnou objeví změny, které prostě nechápeš, nerozumíš jim, ale hold, takový je život. My s tím nic neuděláme. Ale jak říkáš, Draven dostal poměrně znatelný nerf právě na tu svoji pasivku. No a tady, který zkouší ten překvapivý gank na level 3, že tady je Varda od Misfits. Ty přičetli ten pohyb. Soupeřící botlane, spatřili soupeřícího junglera. Trik tady nevytěží žádnou výhodu pro svůj celek. Maxler se vydal do jeho jungle a stýlnul mu tady. Toho Grompa. Takže je to lehký zisk ve prospěch Misfits ze superící jungle. V konci to vypadá, že to bude nějak tlak na top lane Taretu. Expect tady bude muset hodně rychle se dostat do bezpečí, než mu doběhne Perks. Než mu doběhne Perks společně s Power of Evilem. No a hodně brzké rotace, které tady rozjíždí hráči Misfits. Nevím, jestli Perks se úplně až takhle moc early tradeovat proti Orianě. Ale vypadá to, že chce, ale nebyla to nejlepší situace pro něj. Oba hráči budou nuceni použít Potion, ale Perks už má povážlivě málo životů. Na manu jsou na tom víceméně oba podobně, ale Power of Evil zvládá výborně tu laning fázi v early game. Za tu Orianu proti Rušnami to není problém, že by Power of Evil nějak prohrával proti Perksovi v early game. Problém jsou tady ty odchyty. Flash heal, znovu to už tady jednou bylo. A opět. Power of Evil za sebe summoner spellů a v tomhle matchupu to bude ale sakra nepříjemný. A opět to jsou oba summoner spelly, použité. Statistiky, které měl Trik v normálním splitu a v playoff. To je v playoff lepší kill participation a hlavně ten damage rating, který vzrostl o 22%. To není málo. Ale je vidět, že ve chvíli, kdy přijdou playoff, tak ať G2 měli teďka asi nejhorší split za celé ty dva roky, kdy působí v evropské LCS. Nejhorší základní část, tak na playoff ta jejich příprava je prvotřídní. A ve chvíli, kdy vedeš v sérii 2-0, tak prostě hraješ konfidentně, hraješ v pohodě. Ano, sice zápas ještě není vyhraný, ještě musíš dát ten poslední krůček, ale to většinou G2 ve chvíli, kdy měli vedení sérii, už problémy nedělalo to dotáhnout do konce. Oni někdy mají spíš problém se do té série vůbec dostat proti silnějším týmům. Ale Misfits opět mají lehčí gold lead v early game. Hlavně na mid lane. Tam je teďka 12 CS advantage pro Power of Evil. Ten opět půjde pro ten Rot of Ages build. Slor chtěl zkusit nějaký invade získání ze soupeřící jungle, ale z toho nic nebude. No a Ignar našel dobrý knockup na Mityho. No, ten jsou zase jenom takový ty bude přerušený. Štěkánky na botlane. Přece jenom Kog'Hav tam vyháže to Včko, ale reálně z toho žádný větší damage output nebude před nákupem. No, je tam Ignite. Je tam Ignite pro Ignára.
Takže ona ta agrese se může teoreticky platit teďka. A i bude spatřený Maxlord, ale Perks úplně trošku failnul, tady ten dash. Má pořád heal, má pořád flash, rozhodl se ale znovu ani jedno nepoužít. Tentokrát už to byla dobrá kalkulace toho, že Power of Evil tam nezvládne protočit další spely, takže věděl, že bude v bezpečí. Perks má problém, že nemá poušny, i když má Vampiric Scepter. Je tam nějaký sustain, ale... Ale ten poušen to pro něj teďka bude lehce, nepříjemná situace. Na medu. A dokud Power of Evil nemá znovu Shockwave. Samozřejmě v early game ten cooldown je docela velký, tak by Perks měl být v pohodě a tady ta kytička mu vrátí dost životů i many. Vlastně 250 životů, které se dokázal vrátit, takže to vypadá, že Perks Perkovič bude úplně v pohodě. No a poje i jako přes kopírák. Samozřejmě potřeba tolik životy, ale ta mana se hodí. Celkově, tahle ta laning phase není úplně v rukou G2, pakliže tam opravdu nepřijde nějak dobře trefený Darkbinding. Po šestém levelu už ani to by nemělo fungovat. Protože většinou to bude Ignar, kdo to chytí. V ten moment tam bude Unbreakable Will. Tudíž Sven s Mithem prostě chtějí vyfarmit a počkat si do těch fightů. Co jiného tam chceš vymýšlet na tom botu? Nebo je tam nějaký scénář, kdy Sven s Mithem můžou Hanse samu signárem zabít třeba? Určitě. Určitě tam ten scénář je, kde by se Hans sama vytáhnul agresivně. Kdy tam chce nějak trefit Svena, jít do nějakého drobného tradu a Mithem by trefil dobrý Darkbinding. Tak je tam ta šance na kill, pokud by Hans sama byl na nižších životech. A hlavně potom, co Sven získá level 6, tak on začne poukovat i pomocí ultimátky. No. To on sama hodně přehání, ale odhazuje Mithy ho. Právě Ignar, který ještě doběhl na poslední vteřinu se svým Alistárem. Tady, kdyby Mithy měl zajímavě. Black Shield, tak předuší to Ignarovo odhození a Hansama by musel flashovat nebo minimálně healnout. A nakonec všechny summoner spely zůstávají nepoužité. Ale prostě G2 tady to vyhovuje, tady ten klidnější zápas, když se víceméně nic neděje. Alfari, jak se asi dalo očekávat, prostě v tadyto matchupu získá advantage pro sebe s Renektonem. A 700 goldů zase není tolik. A G2, pokud nestratí žádný teret a dokáže stabilizovat tu situaci, tak by měl být v pohodě. A když tady doběhne Perksen, má level 7 a Maxlord nemá 6, takže se tady nemůže pustit. No a masáž! Oh. Holy moly, Perksy pro ten First Blood prostě dojde. Flashem pro First Blood a double buff. No, zase tragický zahájení pro Misfits. A možná úplně pro toho nejhoršího hrdinu právě teď. Je pár abilit, který prostě neflasheš přímo rovně. Ash Arrow, Kaling, Jinx Raketa, Power of Evil. Jo, Power of Evil by teďka chtěl flashnout klidněji rovně, kdyby měl už svůj flash. Ten se mu možná teďka v průběhu tohoto fightu načetl, on co otáčí zpátky. S tou Shockwave se snaží zabít Trika. Tady letí účko. A je to jeden kill. Ignar alespoň vezme tenhle ten kill pro sebe. A ve dvou to tam dokázat otočit. Hráči Misfits a Power of Evil hned nachází odpověď. Žil pro něj stále Perks, má red buff. A Power of Evil hraje dobře, on to laning fázi zvládá. Prostě to, že Perks s tím roamem, který navíc byl nahlášený, získá kill a získal tam i red buff. To je pro ně hodně nepříjemné, tak Power of Evil opět tlačí Perkse v jednavé jince, že prostě jeho Oriana. To je radost pohledět. No a tady bude odchycený Perksen, nemá flash. Oh boy, z tohohle se určitě nedostane. Z ničeho nic po tom First Bloodu. Misfits zvládají z ničeho nic získat hned několik killů po mapě. No a začínají určovat tempo hry. No a Ignar s dalším agresivním playem, přestože nemá mobility boty, tak zůstal okolo té midlane a to se mu jednoznačně vyplatilo. Mezitím Hansama na botu ani nestrácí žádnou farmu, protože by ty nebyl k dispozici, aby to potrestal. Ještě jednou, jak se tady Perks spustil do Maxlora. A tady to Perks zahrál parádně a Maxlorek naflashoval přímo rovně, tak celou dobu dostal damage od té ultimátky a Perks i za investice flasha a healu si došel pro ten first blood pro sebe. A tady ta situace, to mě zajímá na midlane. Power of Evil přežil hrozně dlouho. Potríčkoval. Tady je Darkbinding, který ho netrefí, to byl pěkný sidestep. O, milimetrová práce a Shockwave na dva hráče. Ten Ignite společně s nějakým autotekem od Ignara znamenal, že Ignar dokázal získat ten kill pro sebe a tady ještě jednou, jak umírá Perks. Jenom škoda promyslit, že Power of Evil nezískal ani jeden z těch killů, že má pouze dvě asistence.
Jeden kill tedy půjde pro Ignára, druhý půjde pro Maxlora. Ten platil Perksovi tu předchozí situaci a Misfits opět v tom zápase začínají o něco lépe. Mají lehký goldit pro sebe. Expect na to play navíc ztratil flash v 1v1. Čekat se dá zabít, když hraje Šrenech to na 1v1. Kalfari, když má tolik rage, Expect, tak by se asi moc neměl vytahovat. Jak se ani nejde, kdyby třeba Alfari prostě zkusil zapnout ultimátku a jít do nějakého tradu, ale ještě nemá Black Cleaver. Já si myslím, že Expect je úplně v klidu s těma itemama, co má. No, armoru má dost, to máš pravdu, a není tam Black Cleaver. Kdyby Alfari měl, tak to možná může zkusit. Ale potřebuje co nejdřív, to máš pravdu. Ale 1v1 je to fakt těžký. Prostě proti tomu tankovi, jakým je Cho'Gath. Takže jediné, co se spíš Alfari snaží, je denainout co nejvíc CS. A dělat pressure na supeřícího junglera, aby musel chodit na top lane a snažil se bránit Expecta. No, nějaké pozdravy od Hanse sami. Směrem na Zvena. 40% health baru. Jakoby nebylo. Ale Zven se drží na tu farmu. A samozřejmě ten scaling je obrovský. Pro Kog'Mava. Proti tomu Draven je prostě hrdina spíš. Jako lane bully. V late gameu nebude dělat tolik poškození. Kolik Kog'Mav na druhé straně. Pokus o vyžrání tohohle blůčka, ale Power of Evil s dobrým invadem, který vymyslel Maxlor, a Alfari se k ním přidal taky, jakmile ti tři hráče nalítnou na blue buff a jsi tam sám, tak nemáš nejmenší šanci. Dobrý pokus, aspoň trika tam hodit to účko, aby to securenul třeba Maxlor tím smitem, ale z té nakonec ten blue buff dostal Power of Evil. A je potřeba, aby Misfits hráli takhle agresivně. Je potřeba, aby pracovali s tou advantage. Oh, to je nepříjemný. Přerušený recall. Od Hanse sami na blind. Tady zvládnul Zven. No a je vidět, že Expect jenom přes ty Warpal Spikes prostě v pohodě traduje s Alfarim. Mě by docela zajímalo, že jsme viděli Expecta, jestli si maxuje to svoje Ečko. Jenom se Frostbreak na medu. 1v1. 1v1 Power of Evil prostě tlačí Perkse. Dokazuje nám tady svoje kvality minimálně na té laning fázi, prostě Power of Evil všechny zápasy hrál precizně. Největší problém pro něj pak bylo to, že se často nechal odchytat v pozdější fázi zápasu. Fary tady teďka vytlačí Expecta od té tarety, protože přichází kolaps. Hned několika hráčů, Misfits. Expect hlavně nemá moc many, je tady dobrý Dark Binding, ten zastaví iniciaci Power of Evil. Ignar se rozhodl tam nepokračovat a tady je Kalin od Perkse, ale tohle je jenom zoufalý pokus zbavit se agrese ze strany soupeře. No a G2 přichází s laneswapem, bude to trik, který bude bránit proti Hanse Samovi. 1v1 na botlane. No a Misfits docela budují ten gold lead. Ten se stane, ty na midu jim pomůže hrozně moc. Death's Dance, dokončený pro Hanse Samu, takže je tam nějaký sustain. Což je item, který se pomalu už nestaví na žádné jiné hrdiny na kompetitivní scéně. No, tak to je takový ten Draven Riven item, víceméně. Čas jsme ho mohli vidět i na piku, jako je třeba Klet. Teoreticky jsem tam i Fiora, ale to jsou hrdinové, kteří se moc v té metě nehrají. Se jenom teďka buď to seš tank, nebo seš hypercarry, můžeš si vybrat. No tak, pakliže nechceš piknout třeba Rengara, tak, tak ano. A nebo hraješ hrdiny jako Rengar, který zatím moc nefungují, ať už to byla Rengar, nebo Elise, nebo Kane, tak ta úspěšnost tady těch hrdinů byla opravdu malá. U Elise zrovna ne. Elise je ještě docela v pohodě. Pravda, že Kane a Rengar moc nefungují, no. Jako ten win rate Elise, co jsme zatím sledovali v playoff, nebyl tak velký. Ale dávalo do těch kompozicí smysl a pořád je to asi jediný agresivní jungler, který teď něco dělá, už jenom kvůli tomu, že je to AP damage v jungli. No, myslím, co vypadá, že se půjdou pro další taretu. Draven ultimátka poslala na clear, ale Perks je tady zablokuje na midli. Nevím, jestli to bylo úmyslně, ale jestli jo, tak Perks je 200 IQ mastermind. Protože ochránil ty své minory na botlane, ale tady přichází Maxlor, ale to bude 2v3. No. Jsou hráči Misfits. A G2 prostě jdou dopředu, používají Exhaust na Orianu, najednou flash od Maxlora, ten je pronásledován Perksem.
3v2 situace, ale přichází Alfari. Přesto se G2 hráči výborný nyní pouští. Dark skvělý Dark Binding, tady je Dominus. Další knockout a Silence dokončí práci. Už jenom expect svým feastem. Po Orianě přichází Ignar. Vypadá to, že G2 tady nebudou mít klidu, dokud nepušou ten botlej. No a tady my jsme se pustili do 2v3 situace úmyslně. Nexlord a Power of Evil, přestože Power of Evil celou dobu si hlídal dobrou pozici. Shockwave taky byla pěkně mířená, ale Mety jí vyflashoval, protože věděl, že jeho by to nejspíš stálo život. Kdyby dostal celé to kombo od Power of Evil, tak tady z toho G2 vychází lépe. A hlavně Hansamani netlačil na tu tier 2 na topu. Stáhnul se místo toho do bezpečí, takže G2 trošku srovnali z toho goldového lídu, který měli Misfits. Ty stále, ale jsou 2000 ahead. V 17. minutě není to tolik, ale je to něco, s čím se stále dá pracovat. Ještě jednou ta situace. Nexlord naskočil hodně agresivně i na Perx dostává ten Black Shield od Mityho. Mity dá pěknou ultimátku na dva hráče, navíc vyflashuje ST Shockwave. Exhaust použitý, aby Power of Evil nedal tolik poškození a Perx si úplně v pohodě došel pro Nexlorda. A navíc tady ten Dark Binding, který trefil Nexlorda uprostřed jeho deše. To bylo něco, co zajistilo. Druhý kill, který šel pro Xpecta. A vidíme, že Mythy prostě. Sledujeme replay. No, není náhoda, že Mythy se dostal do toho All-Stars týmu. Evropské LCS a Playoff nám potvrzuje svoji kvalitu. A je. Nám sama trochu v problémech. Štěstí, že tady měl Ignára, už se do něj pouštěl Expect. Jsem zvědavý, jestli by zvládl vyvinout dost poškození, aby pak mohl použít ten Feast. Ne. Proti Dead Zen si myslím, že ne. Je tam dost sustainu. Perx. Povážneme na nízkých životech, ale pozor, pokus o otočení situace od G2 Esports. A mohl by vyjít, Mythy jde dopředu s tím účkem, studuje alespoň dva hráče, Xpect ale nemá nejlepší pozici a je tady teleport. Xpect dostal na flashováno sám, flashuje dozadu, ale zabíjí ho Alfari, najednou Perk společně s Trickem se spíš stavují směrem k midu. Damage od Kog'Mava tady zatím není. A my se snaží tlačit, co to jde. Herald byl myslím použitý na midlane, takže ta midlane tier 2 tereta. G2 Esports za málo životu a nešla k zemi a ta toplin tady to také nebude v ohrožení, takže jeden kill suma sumárum celé situace za investici i toho teleportu, to zase není tak velký zisk pro Misfits. On G2, že nemusí tolik truchlit na tadyto situací. To hodně dlouhá potička od obou celků. Perx tady nabil do té Shockwave a může být rád, že zůstává naživu. Katrick se snaží to otočit do Power of Evil s Maxlorem, ale dobrý sidestep na ten Dark Binding. Perks má hodně málo životů. Tady přijde Expect, ale do toho se pustí většina hráčů soupeřícího týmu a hlavně Ignara tady na flashu, aby pak přihrál Expecta směrem ke svým spoluhráčům a s příchodem Alfariho už je to pouze čistka. No a včas se Misfits stáhnou do bezpečí, protože Sven dorazil na party s postaveným Ragebladem, s dostatým Atta Speedu, by tam Kog'Maw mohl rozvědět docela solidní toča. Ano, Kog'Maw je jeden z těch marksmenů, který se přirozeně nabízí jako counter na ty tanky kompozice, na ty tanky hrdiny. Jenom není tolik marksmenů, kteří mají nějaký max health damage. Další varianta, co mi tak napadá z hlavy, tak je Vayna. A Vaynu fakt nechcete hrát. Co vás hlavně nepikujte solo queue Vaynu. Už jenom kvůli ostatním spoluhráčům. No, ten range je docela malý jenom. A když Vayna čeká na ní na PB. Nějaké změny. No, byly odvolány. Bylo odvolány? Po Worlds se to teprve bude řešit. No, samozřejmě na Worlds to neuvidíme. Všechny tady ty hrdiny jako Ornn nebo nějaké větší reworky, všechno bude až na těch pečích, které budou po Worlds. Včetně asi té největší změny, co se týká run a Masteries. To bude jeden z největších zásahů do hry za několik posledních let. No, velký zásah přichází na botny, pokus o divování Cho'Gatha. Tak teď jsem teda zvědavej. No, tak to já taky. Expect úplně v klidu všechno tankuje, ale začíná to být nebezpečný, neboť ty staky na tom Black Cleaveru už dávali pocítit Expectovi tu sílu. No a jakmile ti zmizí ten armor, jako ten Renekton tě pak rájí, to je sekanátka trošku. To bude botrk jako druhý item pro Alfaro, takže snaha o nějaký 1v1 build. Expect tedy bude nucen investovat hodně do armoru, aby tady tu situaci ustál. Ale samozřejmě nějaké rezisty bude potřeba, pokud půjde do teamfightu. A Power of Evil je na tom hodně dobře v tajtom zápase. I přesto, že Perx zase někde pobral dva killy, a ty odchyty, tak
Power of Evil jednoznačně ovládal mid lane. Ovládal tu laning fázi a... Mně se líbí, že se nebál jít opět pro tu Orianu, přestože s ní dvakrát vlastně Misfits prohráli, protože prostě věří, že s tou Orianou dokáže udělat nejvíc pro svůj tým. A zatím to tak vypadá. Víme, jestli tentokrát ten jeho build bude fungovat lépe. Ten Void Staff... Možná by tam mohla přijít Liandry jako další item. Ale jedna z těch dvou variant přijde jako další. Tentokrát tam jsou i penetrační boty, takže toho poškození tam o něco víc. Myslím, že to by měla být Void Staff. Jak kdyby Liandry taky nebude úplně nutně chybou, ale... Ale jsou tam je tam Vicent na Kog'Mavovi, rezistence přijdou do jungle, potom Night's Wow, rezistence už staví Cho'Gath. Já bych se nedivil a myslím si, že i kdybychom to hodili na papír a měli to přepočítat, tak si myslím, že z té Void Staffy Power of Evil teďka vyjde líp. Ne co se týče damage třeba do Lushna, ale no. Do ostatních asi jo. Na flashování od Trika agresivní, ale tady je Ignar. S Hansem samou tyto můžou kajtovat tu situaci, ale pozor, Xpect je v zádech Hanse sami a vypadá to, že Ignar možná padne za vlast. Nakonec ne, ten flash je do bezpečí a tady to bude teamfight, tady to bude potečka na topě, na kterou jsme čekali. A Trik ve stunu ještě, ooo, skvěle, Alfar je nucen flashnout, najednou Perks utíká, co mu doji stačí, používá flash, používá heal, je mezi čtyřmi hráči, dojde si pro něj Maxlor, Misfits. Zabíjí sice midlanera týmu G2, ale ztrácí Alfario. No, je to jeden za jednoho. Alfario tam dostal přerušeno. Svůj slice and dice. A padnou za oběť na druhé straně, to byl Perks, takže se méně vyrovnaný trade, teleporty použité z obou stran. Jsou to G2, kteří se první tlačí do kušování nějakého objektivu. Lane Tareta, ale tady bude Power of Evil včas. Ten má ještě připravenou shockwave, takže Zven veme nohy na ramena, všechny čtyři. Běhne do bezpečí. No a Misfits ale nenavyšují ten gold lead. Neberou ani žádné důležité neutrální objektivy. Proto Mountain Drake teďka dokonce půjdou G2 eSports, tak ještě jednou ta situace. Trix tady agresivně snaží naflashovat, ale si spíš chtěl trefit Hanse samu. To na milimetr nevyšlo. Ten bodyslam Hansama si tady dobře pohlídal pozici. Dostal se daleko od Xpecta. Ignar včas odflashuje do bezpečí a teďka Perks se tam trošku zapomene. Tam farmí miliony Perks. Daleko od svých spoluhráčů, ale tady ten Rapture, který přerušil Alfarimu skok, spečetil. Hej, osud, kill půjde pro Zvena, no a Perks už bez flashe nemá nejmenší šanci se dostat taky do bezpečí, takže jeden za jednoho. No, Alfari z toho nebude nadšený, ale tady to má parádička od Xpecta. A Mountain Drake získaný pro G2, ale Perks tady bude vymazaný. Cash-in pro Hanse samu. Okamžitě Misfits rozjíždí Xpecta. Ten dostává nějaký crowd control extra, padne jako double kill. To je double kill pro Dravena a ten začne snowballovat hru. Navíc Power of Evil začíná nabírat na síle. Tohle tomu pro Misfits vypadá velmi pozitivně. No, tohle jsou dva killy, 24. minuta, ale vypadá to, že Misfits se stáhnou do báze. Mohli by zkusit rychlý recall a běžet k tomu na Shorovi, ale Trik je stále naživu. A Zven s Mitym vidí, že enemy team šel back a s tím tady vyčistí, ty control wardy získají tady vizi pro svůj tým. Takže to vypadá, že tady to Misfits vytěží pouze nějaké killy, pouze nějaké goldy navíc, ale už je tam ta Void Staff pro Orianu. Ještě jednou ta situace, Misfits tady baitili Barona a Shora. No a tady přijde Ignar z flanku, najde Perks, ten dostane instakill a vychyli jde jednou Marksonu k zemi, tak se dá předpokládat, že to bude vyhraný teamfight. Ignar tady tankuje celou dobu Zvena, ale prostě přes Unbreakable Will je dostatečně tanky. A než mu skončí ta ultimátka, tak se včas Ignar stihne dostat do bezpečí, výborně tady teďka zahrál support Misfits a ukazuje nám jednou tu sílu Alistara, kterou nám ukazovali Mity v předchozím zápase a vlastně i v tom prvním. Misfits teďka vědomi si síly svého Marksmana, začínají tancovat okolo řeky, je potřeba ale exekuovat nějaký pořádný teamfight, dokud Kog'Maw ještě nemá takovou sílu. Je pravda, že ne, že by Misfits kompozice úplně nějak brutálně odpadala, ale Renekton už nebude tak žhavý téma, jako potom bude Cho'Gath. Co se týče Marksmana, tak Draven sice ne, že by měl late game úplně slabý, to všichni víme. Ale je tam Kog'Maw, který bude zbytečně moc sílit. Kog'Maw patří k těm nejsilnějším hypercarry. Já si myslím, že ten mid game by teďka Misfits s tou Orianou a Draven neměl rozjet. Já bych upřímně rád viděl od Alfariho ten
Renekton carry build. Full damage. Prostě to risknout. To je split push build. No, je to víceméně split push build, Potrk ale... je split push je ten. Ne nutně, pokud bys teďka čel do nějakého tématu, nebo postavil Death Dance. A já bych radši dělal témat, mně se témat na Renekton se staví do Rivenu z Hydry a Spiritu. Pro větší healing a rezistence, když split pushuješ proti tankovi. Ty máš reálně větší healing, než dává soupeř, jak kdyby damage. Takže na tu 1v1 jsi v podstatě pro něj nesmrtelný. No, ale pořád je tam ta Bramble Vest pro Expecta, což je hrozně nepříjemný item. To je hodně kohoutí bo, za, na tenhle build. Za tu investici goldu, to je hodně silný item. A víte, že často se kupuje hodně brzo za zápase, ale než postavíš ten Tormil, tak to většinou je takový čtvrtý, pátý item. Prostě na Tormil nečekáš, jakoby nespěcháš, ale na tu Bramble Vestu proto jdeš hodně brzo. A Expectovi to jednoznačně pomůže hodně do té 1v1. A to je třeba i další z důvodů, proč se tolik nehrají ty split pusheři. Protože bez toho sustainu ty hrdinové jako Fiora a podobně nejsou tolik dominantní proti těm tanky Maokaium, Cho'Gathům a podobně, jako byly v minulosti. Zven tady na fluše na Maxlora, ale ne, že by to Maxlorovi třeba něco vzalo nebo tak. Tam staví hodně těch rezistencí, teďka se nám tam vyprofiluje Stoneplate. Hádám. Takže Knight's Wow zatím nepřichází pro Dravena. K mému překvapení. Já myslím, že Knight's Wow staví Ignar teďka. Ten přijde hodně brzo. Jo, máš pravdu. Promiň. Vidím ho tam. Jsem se pořád koukal na tu Sejuani a na to plane. A zapomněli jsme, že máme Alistara. Takže Knight's Wow tam bude. Stoneplate pak pro Maxlor. A tohle je super rozjetá hra pro Misfits. No, ale to konečně vypadá, že to je zápas, který by Misfits mohli ovládnout. Začínej opět Barona Ashura. Když to budou muset otočit, ale do nějakého fightu Expect je hodně daleko, ten běží, už používá teleport. Ashur 3100 životů. Já si nejsem tady chtějí jít pade na pade. G2 vyhání, soupeře pryč, nakonec přebírají tu vládu okolo Barona. Baron Pitu se snaží fightit, pozený Hansama, ale neúplně ideální trajektorii. Hansama cashruje další kill. Dobrý knockup. Killing spree pro něj. Perks musí flashovat, mezi tím, co Hansama nahání. Power of Evil tam roztočil svou shockwave. Nejsou cooldowny a Sven flashuje dopředu na čistko. Utíká zpátky, ty healthbary jsou tak na jednoho a půl kartuse. A mezi tím celou tu dobu G2 chaseují Power of Evil, který se tradene alespoň za Cho'Gatha. A ve špatné pozici je tam ještě Ignar, ten musí hodně rychle pospíchat, ale má mobility boty, takže by to mohlo stihnout, pokud se nenechá ale jí snipenout a slownout. Tak Hansama, teda Ignar by se měl dostat do bezpečí. A mobilita je velká, tady mu nadbíhá Mity, ale si poskočí. Mity potřeba trefit ten Darkbinding. Trefený bude, ale Kog'Maw, Exhaust. Jo, je to tam Sven na Killing Spree. No, investice Exhaust. Já si to říkám. Hele, ten Kog'Maw bude fakt nepříjemný. No, Kog'Maw jedno zase bude nepříjemný, ale Sven nemá flash, nemá připravený heal. A G2 ale chtějí využít tu advantage, co se týče počtu hráčů na mapě, kteří jsou naživu. Začínají to Barona Ashura, ale Maxlor je připravený a tady 100% zkusí nějaký steal. 100% by zkusil nějaký styl, to je hrozně riskantní od G2. Je tam ta koule, je tam prostě vize. Je tady Alfari. Zkouší nějaký engage, dobře trefený binding, ale to je Sejuani. Wow, hozený Power of Evil, to je tragický. To je tragický scénář pro Misfits. Ti ztrácí hned tři svoje hráče, ztrácí Barona. A Power of Evil v klíčový moment s pokusem o Baron Steel bohužel umírá. No a G2 teďka budou pushovat tu advantage. Hodně taret, které můžou sebrat na mid lane, a i navíc mají vlnu minionů s tím kanónem. Žádný wavekir téměř, tam je jenom Hansama, ten prostě neudělá. Prostě wavekir pro Dravena je nulový téměř. Ještě do těch nabuffovaných minionů, není tam ani static shift. Tady to bude inhibitor. Propušovaný hnedka od G2 a pak budou mít ještě Baron buff na nějakých 2,5 minuty. G2 v hodně komfortní situaci vyhrávají ten klíčový teamfight okolo Barona Ashura. Seberou Barona, vyhrají teamfight hnedka po něm. No a už tady G2 můžou myslet tím vítězstvím 3-0, ale pozor na flashování a pokus na odchycení trika. Ne úplně nejlepší místa na recall, ale je tady Mythy. Dark Binding, přichází Unbreakable Will.
Mithy dokonce používá účko na zpomalení, ale nejsem si jistý, jestli tam byl Black Shield, on ví, že má ten svůj flash. Takže alespoň takhle utekl. Dobrý triček od Hanse sami. Si tady aspoň vezme ten jeden kill, ale zachránil. To zase tolik neřeší. Hej, Mithy zachránil svého junglera. Zachránil trika, což je asi důležitější než prostě život supporta. A navíc byla tam investice hodně velká od Misfits. Týče času, ale Misfits toho chtějí využít. Říká, oni mají tu přesilovku, ale nevím, myslím, že tady získají něco víc než tu tier 2. Tady by musel přijít nějaký epický engage. A Maxwell by musel trefit Zvena někde v backlince s svým stunem. Ale nejsou tady ani minioni. Misfits se budou stávat do bezpečí. Perks mezi tím pušuje na top lane. Ve třech to tady Misfits úplně v pohodě ubránil na midu. Perks Baron Asherem tlačí. A další Tarety získá další goldy ve prospěch svého týmu. A ještě jednou ten teamfight. Byla úplně ta první potička. Hlavně Zven tady udělal hrozně moc poškození. Já bych rád viděl ten damage graph, protože Zven celou dobu zůstane naživu. Zase ultimátka trefená do nejdobrého targetu, do Xpecta. Terik tady udělá frontlingu pro svůj tým, hodně rychle umře, ale dokud prostě Zven žije, tak G2 můžou vyhrát ty teamfighty. Perks vyflashuje Shockwave topa. Dobrá práce od ní a teďka pojďte se na Zvena. On dostane Black Shield a nebojí se prostě jít in. 1v5, to tady Zven rozbíhá. Expect na flashe před něj, aby mu udělal nějakou frontlinku a Hansa má, tady půjde za oběť, Power of Evil ještě alespoň najde Expecta nějakou odpověď. No a tady byl ten úprk Ignara, který to nakonec nedokázal dostat do bezpečí a teďka Trick tady výborně najde Power of Evil. Cheatu zahráli precizně tu situace okolo Barona Ashora, referný dar, binding a teďka Power of Evil bude přihraný. Shockwave jenom na Tricka, který navíc měl Black Shield. No, teďka už z toho bude jenom čistka na Maxlora a na Alfáryho, nic, co by tady Hansama mohl udělat. A vypadá to, že G2 si počkali zase na ten svůj scaling. Ten nepoměr se týče damage, kteří vyprodukují oba Marksmeni, bude znatelný. No už jenom tady tenhle ten Kalin na Ignara, ten je nucený do flashe, Redemption, Borvěž dává možnost G2 jít do diveu, neboť věž už padla, tam je Dark Binding, Sejuani, půjde k semi jako první, zvene Rampage, dopředu flashuje Perks, Ignar už nemá Unbreakable Will, je pronásledován ostatními a i když opuštěn, Power of Evil, zemře místo něj, Perks a Zven jsou zkrátka nezastavitelní, tohle to bude hra, přátelé, tohle to bude 3-0. No a G2 eSports dominují v finále 3-0 proti týmu Misfits a jednoznačně nám ukazují, kdo je král Evropy už po 4 sezóny v řadě. Neskutečný výkon, kteří G2 předli téměř ve všech zápasech, kterých jsme je mohli vidět. Vlastně nejvýrovnější bylo to čtvrtfinále proti týmu Splice a od té doby G2 přejížděli jednoho soupeře za druhým. Ovládnou finále v Paříži 3-0. Není tady ani jeden otazníček nad jejich výkonem. Protože tohle bylo přesvědčivé, tohle bylo takticky výborně zahrané a jak ta individuální kvalita prostě, tak ta strategie u G2 eSports je dominantní proti celku Misfits. A na stage se přidává úplně každý. Trenér, Ocelot, pán, co tam prodává kukuřici, všichni jdou slavit, nebo G2 eSports. Znovu ukázali svou sílu a my jenom můžeme doufat, že nás takhle zvládnou reprezentovat i na světové stage. No, playoff G2 vypadaly hodně dobře a samozřejmě světový šampionát se blíží. A oni nejspíš budou směřovat už klasicky na ten bootcamp do Koreji. A jak říkám, jak jsem říkal už před začátkem playoff, prostě G2 jsou za mě ta největší šance Evropy. A to předvést něco na mezinárodní stage. Tak doufejme, že ta jejich příprava bude dostatečná. Ta individuální kvalita tam u hráčů jednoznačně je. A trofej po čtvrté řadě pro G2 eSports. To už je pořádná porce titulů, kolik tito borci zvládli v tomto uskupení vybojovat a asi nemůžeme mluvit o tom, že už by to bylo štěstí nebo náhoda. G2, když prostě přijde do tujího, tak jejich série, jejich příprava a jejich individuální výkony jsou na tak obrovské úrovni,
že jenom těžko v Evropě hledají soupeře. A jak jsem říkal, my se maximálně tak můžeme těšit na světovou stage a doufejme, že Evropa nebude boom, jak říká konec konců celý zbytek světa. V rozhovoru třeba mimochodem Defta, když se ptali, že jo, co říká na výkony ostatních, tak říkal, že nemůže vlastně říct o Americe a o Evropě moc, protože Ameriku nesleduje a Evropa je boom. A říká to každý jenom. Protože uvidíme. Údajně máme být opravdu jeden z těch nejslabších regionů tam, ale já myslím, že G2, i ostatně Misfits, můžeme říct, nám ukázali, a nezapomínejme třeba ani na Fnatic, kteří ještě stále mají reálnou šanci. A tohle jsou týmy, které nám ukázali, že hrát umí a je to jenom o té přípravě a možná přes ten Summer Split a možná přes ty Rift Rivals úplně nepadla tak obrovská váha na ten trénink, na tu přípravu, ale jakmile se začíná blížit ten nejdůležitější celoroční event, nebo celoroční, no, ten event, který prostě přijde jednou za rok, tak najednou ty výkony začínají být velmi zajímavé. Jak individuálně, tak týmově. Strategie, picky, drafty, všechno najednou dává větší smysl a ta hra o poznání strategičtější a zábavnější na sledování. Na tom se asi shodneme. Určitě, ale G2 nám tady ukázali, že oni prostě jsou připraveni už na to playoff samotné, i na to finále, když měli jistotu, že postoupí ať už jako první nebo druhý seed, tak prostě šli si po tom vítězství. Misfits ho chtěli ubrat pro sebe, pro ně by to byl první titul a bylo by to obrovské překvapení, ale G2 nám tady ukázali, že jsou o úroveň o dvě výš ještě než Misfits. Takže já si myslím, že Misfits spíš můžou na světovém šampionátu překvapit. Stejně jako 3000 z Evropy, ať to bude Fnatic, H2K nebo Splice nebo někdo jiný, nevím, jaký tam bude čtvrtý tým bojovat. Ale to prostě budou týmy, které asi nepřijdou nejlepší výkony, ale G2 by se mohli dostat docela daleko, pokud ta jejich taktická příprava bude dobrá. Víceméně hrají téměř všechny metapiky, ukázali nám, že dokáže zahrát víc hrdinů na jednotlivých rolích. Expect, který třeba se dříve trošku trápili v té evropské losi proti ostatním toplinům, tak si myslím, že tady ten split patří asi k jeho nejlepším. A už získal takové to zdravé sebevědomí. Na té toplin a ty jeho výkony nebyly vůbec špatné. Ani v semifinále, ani ve finále. Takže já si myslím, že G2 letos jsou připraveni na 100%. A já opravdu od nich očekávání mám jako docela vysoké. G2 očekávání. No, raději buďme příjemně překvapeni, než mít velká očekávání. Teď si pojďme říct, co nás vlastně následuje. Tohle by byla Paříž, tohle by byla Evropa. Známe svého šampiona letní sezóny, ale na to stejné víceméně vyčkávají naši přátelé v Americe, konkrétně v Bostonu. No a tam to utkání nebude o nic méně zajímavý. Obhájce TSM budou, doufejme, připraveni, ale udělají to trošku zajímavější a uvidíme, doufám, víc než jenom tři mapy. Zápas začíná v 21.00, tedy za hodinu. Takže přátelé, můžeme si dát teď hodinku pauzu. Za hodinku budeme zpátky s vysíláním z amerického Bostonu. Připomeneme vám, že hodinku můžete využít různými způsoby. Samozřejmě dle vašeho uvážení. Pokud já ale něco můžu doporučit, mohli byste si s námi zasoutěžit o Riot figurky na Hitpoint Facebooku. Hitpoint.cz samozřejmě. Je to jednoduchý, je tam nějaký lajkování, je tam nějaký psaní oblíbených hrdinů. Je to v rámci soutěže, kterou děláme pro našeho partnera Predator. Takže za hodinku budeme zpátky, vy nikam neodcházejte a užijte si tu krátkou pauzu. Na viděnou.